Io sì, ciao. Accutnati il vino. Dobrý víno. Ahoj, Jelito, už máš spravený počítač? Doufám, že už jo. Je to měl rozbitý komp, ty vole. Bílé polosuché. Já mám bílé suché. Je to měl rozbitý komp. Já si dám tady pribinácka. Pramen, Hrbiňáčka. pramen zdraví, z posa zdraví. Zdraví. Kdybych měl vlasy, tak si je promnu. To je to termik. Nein. Ale hoši, co nás dneska čeká nemine? Čeká nás dneska Halfin Lifen? No jako retard, Půl tady, pak život. je tady 25 lidí jenom. No kvůli to je kvůli mě, že jo? Právě. Hele, ahoj si Já si teda myslím, že tady tak malý kvůli tomu, že neschopnost Verdeho byla v tom, že nepřepínat. Že ještě nefunguje notifikace. No jo, klasika, já to probudu celý a prostě Verde není schopen to dělat správně. Mě trochu serem, nevím. Ale... Má jednu práci, má, je only one job a... Hele, hoši... Ty na telefonu, ty vole, to jeho máš úplně dead? On ti ho nespravil Verde nakonec? Sid nás miluje, Sid chce náš penis. Sid nám, my mu dáme náš penis. Ty krávo, no hezký doktore, jako. Hezký. Hezký. Ty miláče. No, já, ježišmarja. Ježišmarja, ty vole. To nic, hele, hoši. Hodil jsem to jenom jednou a nebylo to na fixe. On byl náhodou cestou. Já mám nápad. No, ty vole. O, si jde 4 srdíčka, jo. Láková. Kudláková. Hele, hoši. Já jsem tady jenom 26. To je jako fakt špatný. Protože ten, se sadím, že ten bot se spustí za... 11 minut. Jo, a za 11 minut. To vede k hovnu, vole. Wow. Tak říkám několikrát a on prostě furt ne, ne, vole. Seberu moje práva, vole. Nemáš žádný práva. Hele, hoši. Mi amore. Já dojem Webinácka. Pojď na mou hru. Vlastně můžem rovnou, veď, a pak dojem tady. Tak hra, ho můžeš, no. Já jsem si záleží, jak moc jsi hluboko v Webináčkovi. Hele, půl na půl, half life. Tak pojď, hele. On mi to jenom nastaví, já si to pak... Já mu to nastavím. To byla až moc přesná náuzná ukázka. Měl doktor kafe, ano měl. Jestli se ptáte, tak měl doktor kafe. Proto se usmívám! Ty vole, na 95% chcípal GPU, tak to je na hovno. Chceš GPUčko? Jo, chceš od doktora GPUčko? Já mám tady Rko. Má Rko. Mamografárnu jako má fix víceméně, je to 1060 víceméně. Ale je to AMDčko, takže budeš muset se s ním jak smířit. Je to tak, no. Ale jestli chceš, tak klidně není problém. Protože prostě my víme, že jsi úžasný nějaký lidiáků a my bychom pro tebe udělali úplně všechno, že jo, protože tě milujeme. Mám hranice! Tak, fix si pust, Alex. Tak hele. Kdeš? Kdeš Alex? Pardon. Stisni trigger. Dej hudbu na dolů. A dej ten 22, posím tě hudbu na rolleru. Ahoj, díku. Fixy, já jsem udělal s tou hrou trochu malinký update a můžu ti říct, že to vypadá, ty vole, úplně jinak ta hra. Nebo bringal se s tou? Ne. Zapnu. Držu. On měl R9 390. Tak tohle je něco podobného. Takže, Lidiáku, pro tebe to dostaneme. Pro tebe uděláme všechno, protože tě milujeme. Hele, já to rovnou kvalitu, ne? Já nevím. Si tě ptám, vole. To se sekalo, ne? Při ty vysoký. Nebo nesekalo.
Já, no mě se to sekalo, když jsem to měl vysokou, že? Tak to bylo, se to nemuselo sekat. Jasně, ne, no. Tak. Jinak Geeku, něco jsem napsal potom do toho našeho kanálu, tak upozorní i Grega. Ať se na to podíváte, ať nám to potvrdíte, protože kdybyste nám to potvrdili, tak můžeme dělat věci. Ty to odepisoval, aha. Já jsem už nekoukal. Už jsme začali stream. Ale jsem rád, že jsi to přečet, to je Nini. Tak teď už záleží jenom Greg, co na to odepí. Já teda nevím, co jsi jako nad tím odepsal já, ale víš. Jo. Že se to můžu převzít, doktore? Nevím, můžeš? Nevím. Seká se to? Nevidím, že by se to sekalo. Doktore? Ale jde mi to! Doktore, jde mi to, tati! Petr, běž se tam bavit, dej mi to. Tati! A to! On totiž proběhl update na té hře. A... já ti to ukážu. Ne, dělej to! Ne, vůbec to nedělej! Zapotil to! Nezapotil, to mokrý od tebe. Zapotil jsi to. Pořádně, už jsem rádně. To asi až moc. To je idiot, no. Máš zaplej ten infrared k tomu? Xy funguje, ano, všechno v pohodě. Jo? O, to vypadá kurva dobře, ty vole. Já jsem totiž ještě zvýšil propustnost Wi-Fi na plný level. A je to strašně... Nastavil jsem ty zvuky, jak jsem ti říkal? No, na mikrofonu ano. Na mikrofonu na maximum. Jak jsem to si udělal, jo? Tyhle, to vypadá fakt hezky. To bude držet, že to je normál, ale ta propustnost je úplně jiná. Ty vole, to vypadá fakt hezky. No hele, co píšou lidi? Vím, hraj. Děláme to pro ně, děláme to pro sebe. To je pravda. Wow, to vypadá fakt hezky. Co mi to říkal? To je hustý, sice mě teda koušou vlasy tady. Fuck you, tyhle vlasy. To je hutý. No, takže teď už já ale nevím, co vlastně píšou lidi, takže já jsem... Myslím, že lidi píšou, co tam probíhá za homoromanci. No a... jsem si říkal, proč je doktor a ne fix. No, je, přesně. Doktor Paří reagoval velmi pozitivně. Jak chceš, doktore, mě je to jedno, ale stejně jsem chtěl obnovit pajší v pít. To psal. Mr. Jelito. To poznáš, to, že mluví jinak. Mám v piči. Jak chceš, do které mám v piči? Já si celý děkuji nabízím, že mu tam prostě na dobu neurčitou vždycky dám grafárnu, nevím to upíč. Vidíš, já nejsem fixy, já nejsem dobře slyšet. Proč nejsem dobře slyšet fixy? No, protože ty když totiž moc řveš, tak tam je pak problém, že je tam ozvěna. Ozvěna se lidem nebíbí. Ale fixy, proč jsi nastavil na maximum mikrofon 2, což je Oculus a mikrofon 1 je není na maximum. To je blbě, že jo? Já jsem nastavoval podle sebe. Tak, doufám, že mi teďko si... Kdo mě? Kdo mě teďko? Jestli jde s echem, takže to vypadá, že ti spíš. Takže já ten fixu někrát dám to asi trochu níž. By to mohlo být super. Je to tak? A
Další, já už si moc nepamatuju. Co se tady mělo dělat? Asi se měl jít ještě nahoru, že? Další jsi oslobodil toho potom nahoru. Takže mám jít sem dolů, jo? Au. Jo, to jsem asi měl jít sem dolů. To vypadá fakt creepy, jak je to nový, ty vole. Já si takhle, jo? Fix mi tady nastavuje mikrofony, ty vole, já vůbec mám tušení, co si mi ten kretén dělá. Ano, ano, řekl jsem kretén. Jsi zlej na mě. Nejsem. Úplně skvělý. Jsem skvělej. Tak, teď mi řekněte, jak mě slyšíte. Slyšíte mě dobře, já takhle už budu normálně mluvit. Slyšíte mě s echem, bez echa. Teda takhle ne, že dorazí echo a vy řeknete, haha, slyšíme tě s echem. A echo tam, a vy jste kokotí. Teraz to taky kokotí, ti vole, má rozmát celou hlavu. Můžeš tu mrtvolu odhodit. Proč? Můžeš tu mrtvolu odhodit. Ojimumumu. Pěkně bez echa, vidíš? Slyší mě, pěkně bez echa. No tak. Protože jsi úžasňák, že jo. Snížíme, a mě slyší taky kuříme hezky. Volume streamu a snížíme Stalkera a ideo. Nemám tušení, jestli hraješ Stalka, tak si mě nepřej. Na Babylon. To the river of Babylon. To které jsi super, kurně. Slyšet. Je to ten pravej, je poznat, že to je na něm poznat, že je tam trošku nějaká jiná senzitivita, protože já se přesouvám hrozně rychle, než bych měl. Je to vidět, jak jsi si stěžoval? Mhm, ale já jsem si stěžoval na ten levej, víš, fixy. Aha, tak i ten pravej. Ne, jenom ten, že se k ničemu. Ten levej je právě upravený, aby nebyl senzitivní. Stojím blbě, ty vole. Nezvedej to furt, kluci, dáky. Batman. No nic, máme se dobře. Máte se dobře. Jak se máte vy? Jak se máte? Escape from Pripyat? Ale ten bych si možná tady mohl zahrát, ty vole. Když teda mám radši Shadow v Černobyl a mody na něj. Ahoj Falenjeji. Falenjeji píše, že jsme jeho oblíbená skupina šmudlíků. A to zemi teda zabijíte. Asi jako většinu Ukrajinců, že? No jak jste se měli ještě dneska? Zítra už je pátek. Teď jsem jim to říkal. Teď zítra jo? Ty hraj. Jo? Já se s těma bavím. Hraj. Pij. Pij, jasně. Polední a v kanclu prázdno, Denny? A vypadá to fakt nádherně, ty vole. Nicméně, je to super co, když změníš tam ten datový tok. Jo, je to fakt znát, no. Já doufám, že se to neseká, ale asi se to neseká, že ne, jde to docela klidně, ne, hoši? No mně to jde klidně, nevím jako hochům, jako samozřejmě. Já se s tobou nebavím. Aha. Že já vidím, že se to neseká, vole. Jakože, doslova to vidím. A Blumovo, díkuji, zrušili volno den na noční. Aspoň budeš milionář. To je pravda. Ty nebýtě sekretářku. A co sekretáře? Ty jeden. Pobe. Jo. Tak co, nahodil se už ta sračka? Notifikace, no. Jak si to tam děláš? Koukám se. Co jsi udělal? Ale mně si, že to je tak jako rychlý, víš, jako, že tak jako... Nech to bejt, prostě si zvykni. Sam to stejně nastavíš a je to jedno. Našítání mám.
trigger. Je, nyní. Tak. Ha, ha, ha. Rinore, musíš pochopit, že to Fix nemůže na smooth, protože se pobleje. Mně je jedno, že se pobleje, ale vadí mi, že se pobleje na mým koberci. Au. Ne, že by ten koberec nezažil mnoho tekutin za ty roky, co tady je, a všeho ostatního, od psů a po ostatních. Ale, hele, je určitě, že když se tenhle tlapko pobleje, tak pak to nebude utírat, jo, on, protože mě špatně, já musím domů, mami. Do prdele. Tak. Jako jo, je to tak, ale jdi do prdele. Told ya. Fascinující. Los Mišáčkos. Jí, to je Míšák. To teda blé, jako jo. Tak. Jen chci říct, co je krásně nice touch, tak je to, jak ještě stále dodělávají tu Blue Shiftu. Když pamatujete, jak jsme hrali Blue Shift. Tak tu Blue Shiftu, kterou udělali, ten mod na Black Mesu, pokud se nemělím přesně. Nemělím se. Tak Vortigaunti používají tu ty granáty. Nyní. Není to nyní, tam viděl jsi, jak mi malé byly zabili a to. Jo, takhle, no jako jasně to. Jako není nyní, ale... Ale je to jako nice touch, že to jako také propujou, to je fakt jako, to je fakt geniální jako. A jako umí to docela dobře házet. Na to teda hustě, jako už. Prosím tě, Sidé, všichni v sobotu Valheim nebude, ale chtěli bychom ještě teďkon zdát DayZ-ko, protože vyšel nový patch. A mohla by to, a hlavně se předělala celá Livonie, nebo ne celá, jo. Ale jsou tam velmi radikální změny. Takže si velmi myslím, že bychom to mohli nějakým způsobem vykulíšikovat. A byl by to cesta za Hanvíčka, protože Hanvíčka jsou dny. Doslova, no, přesně. A... Valenžej píše, když ty kice pohladíš bříško, tak ti ten granát dá. Oooo. Boži, cítím se nesvůj, co vám budu povídat. Jo, to je ten stream, kde Carol měla větší koule než Fix, ano, to je ten stream. Co? Ale to nic těžkýho, Carol má vždycky větší koule než dokoliv, že? A co? Nic, ten stream, jak se hrál Blue Shift, tak většina lidí si pamatuje, že ti Carol na tenhle malém prdel přes mikrofon. To bolí hoší oko. No ale to pravda. To no, ale neznamená nic na tom, že to je pravda bolí. Nevím, proč jsem měl chuť teďkon jako v rádiu to zapnout, ale... Zapálit cigo? Jo. Ty nekuříš. Já vím, ale možná se to zapalit tady, aspoň ve hře. Abych byl drsný korkik. Giku nemohl si zeptat, zda je sama, protože ona sama není.
má to i jiných strašně moc peprných věcí, které já nemůžu říct. Je to tak, buď hodný. But I can do it. Ne. For a prize. Ne. For a captain prize. Ne. Vyměním za vaše ségry. Co kurva? U tebe? Ne u tebe? Proč bys si měnil za ségry? To je informace. Když máš matku. Proč měnil za ségry, když máš matky? Jejich ség. Ušeben? Ne ušeben. Je, teď bude ta super věc s tím lešením. Ty jsi musel říct vy. Musel. Já jsem se fakt bál, protože jsem se fakt bál. Pojď. To říkáš jako mě na to, nebo? No. Urožit. A fix po ní nemůže jet. Dvakrát do stejný řeky nevstoupíš. A dost. Je hrozně super, že to fakt nejde brát jako jen tak hlavní prostě, ale musíš to říct prostě pažbou takhle, jako ten, tak prostě, to je the peak of peakness. Je to prostě, tak, jako, je to 3 roky stará hra prostě. Jo, mami. Je to prostě 3 roky stará hra. Že fix si podívat dolů, tam jsou totiž ty, tam jsou polymery. Ty jsi fakt posral. Tam jsou polymery. Tohle jsou polymery. Nejsou. Jsou? Nejsou. Ne, jako opravdu máš tohle polymery. Tohle je polymer a musíš ho vzít z toho, jo. Jo, máš pravdu. Nevím, jestli tam je jeden nebo tam je víc, to nevím. A možná budu spíš dál. Pojď, přijď doprava, neboj. Jo, nesmí spadnout vlastně. Mama. Je to nepříjemný, je to tak. Jestli to někdo nepochopá, se bojím vejšek jako jo. A nejenom pavouků, ale prostě i vejšek. Já mám dobrou kombinaci, jsem za to rád, že mám takovou kombinaci. Ne, fix je vlastně slabko a všechno na hovno vůcu. A všem jak ničem. Tak byl na hejzlu. Ale spláchnul. Samozřejmě. Není to dobytek. Ten byl příběh. Otázky. Jo, no. Otázky, samé otázky. Ale to leťák, vem ho. Budeme ho potřebovat na čištění zbraní. Ach, doktore, hry se nezapřou, že? Přijme se někde, jak mají hnusný pařáty, ty vole. No, teď už konečně jo, protože to má fakt. Jestli tam není v hajzlu něco. Nope. Chtěl se vybrčet ve vaně. Kalisto protokol fix asi pochybuji, že dostane. Co to znamená? Nic, to je hororová hra. Aha. A já rozhodně taky necíkat. Já taky nesnáším hororový. Hele, na hororový hry je tady safe, hoši. No, ale to je VR-ko, víš. Aha. Ale já chci VR-ko zachovat a nikomu nic tady nezničit, takže... To tím jako chceš kurva říct, ty vole, jako. Že já ničím VR-ko věci, jako. No, to jsem neřekl, samozřejmě. Každopádně se připravte, že jakmile nastane doba, kdy si pořídíme třetí generaci VR-ek, že bude se za 2 roky. Nemyslím teďkonc pročko. Pojď, přesně. Což je třeba... Možná to pročko bude, to už má ty kalačinkovky.
Každopádně já určitě ztrácím monitory. Do píče. A budu už jenom prostě přes VR-ko a to znamená, že budu mít avatar. Já chci avatara. Nebo ne, bude kamera jako. No papažiše. Jo. Může to vojít. Ty zm... A dost, ty vole, to byl můj čipešek. Tak. Severské hovado. Zaplatil na jednu úroveň. O, díky Severské 12 hovado. Měsíců, už jeden rok. Jeden rok. Už to bylo. Pusu dal. Jo, na pekáč možná tak, vole. Už to byl rok. Nevím, co jsem doktora poznal. Ale zase jako nebudu moc hrát, že budu mít VR na hlavě VR byla, že jo. Počkej, ale to znamená, že nebudu VTuber. Co? To znamená, že k tomu budu muset jako chodit častěji, jo, ty vole. Proč? No když budeš hrát hodně VRko. Budu mít vlastního avatara. Holka to nebude, řekni mi prosím, že to nebude holka. Já tě znám, doktore, nebude to holka. Já hraju jenom za mužský charaktery, samozřejmě. Co kecáš? No asi už hodně nehrá za mužský. Jo, já hraju jenom za mužský charaktery. To je tuta, jasně. Oj. Ahoj, Wafle. Wafle už 3 měsíce. A Cindy Sročau. Kawaii, doktora. A tak víte co, jako on bude stream house, protože budu rekonstruovat barák, jo, za nějakých pátek, takže jako budu potřebovat někoho, kdo umí s lopatou. Což samozřejmě fix není, protože fix je levej i s lopatou. Jo. Víte, to je jako politika. Potřebujete ty nejlepší a pracujete s tím. Ale já jsem nikdy na děvky neměl. Tak si nečítuj, nebuď v tý zdi. Das, Miden die Jansen eingenommen. Echt doch. Regresivky. Ten má kolem sebe nejvíc schopné. Díku, ty vole. Jak bys to se Tomáš je tady a já jsem někde dole, protože beru jen ty zbytky, co on už nechce. Já mám kolem sebe jen ty lidi, který on prostě nechce, protože prostě ho stahovali dolů, chápeš jako. Aby na tom byl tak dobře. To už se zase bojím o sousedu. Ne, tak tady geek, že jo? Já. Sorry, tady geek. Šel náhodou kolem. Věřím, že Fix dokáže zlomit lopatu, když se něho pít. Jo, geeku, ty. Progresivní zprávy. Ale mohli bychom mít nějaký progresivní. Pozitivní zprávy. Že koťátko bylo zachráněno a tak. Oooo, to by bylo nene jako. Tak vlastně každý den vaše progresivní zprávy, abyste věděli, že všechno v pohodě. Všechno nyny. Že máš 53 polymerů. Děkuju. Znamená, že máš hodně polymerů. Což znamená, že to je nyny. Znamená, že si pak budeš muset něco vylepšit. Nažďávek Gregu, máš se dobře. Mimochodem máme Discord a nemáme nože. Uf. Máme silikonový kundy. Kupte si naše kundy.
No teda jako nemáme kundy, že jo? Ne, nemáme, ale když nás, budete, nás budete podporovat, tak můžeme tak vlastně, můžeme mít vlastní e-shop u silikonových kund. A mohli bychom třeba dělat kundy s naším logem, nebo kundy s našima preferencema, jakože... No, jako vzhledem tomu, že bych dokázal vyjmenovat nějaký dobrý pornohrečky. Aj! Tak to nefunguje, fixit. Chci to střelit. Já? Ty musíš to střelit. Ale ono to dýchá. Silikonovou formičku na muffin? Já jsem si byl něco, co... Já vždycky někomu to slíbím, ty vole, někomu vlajku, někomu kilt. No jo, ale jaký... Tak už ty vole, vybuchni ty... Jaký kilt? Jako kilt našima ksichtama? Nebo s mýma ksichtama? To bych chtěl tvůj kilt, ty vole. No sojka. Říká chce kilt, který bude kilt BOT. A vlastně já teď mám možnost udělat jakýkoliv kilt, protože já řeknu, že to je kilt Bardufte. Dovedu si představit, že by si prostě udělal kilt, kde na jeho zadní straně nebo na jeho přední straně bude ta to je fotka s tou helmou, ty vole. Ne, ty budou všude kolem dokola, bude to vlastně jako to, bude to jako to triko, jak můžeš koupit s Nicolasem Cagem na vyši. Wow. Jo, to si tady pamatuju. To je tohle. Tam ti radu, chceš? Nestřílej po těch tentaklech. Oni ti tak trochu pomáhají. Tentokrát jo, no. Ty děláš, jako by si došel úplně nahoru a tam zjistil, že máš úplně dolů. Ty to pobu! A to si přesně, a tohle tu scénu jsem přesně zapomněl, ano. Já si na ní přesně pamatuju. Byla strašná. Je se rozdechej, Fixy. Tvoje výhoda je, že to hraješ na mém koberci, takže tě nebolí nohy. Ty koberc by peklo, ty ne. Ale užíval jsi z ty chvíle, bylo to v zimě, vole. Jeli jsme svůj moment. Kachničky Bardulf teda? Do vany, jo. A mátka byla kachničku vibrační. Počkej, jak zareseká body pillow, nikdo z ní neříkal. No, já jsem říkal, že když budou hodný, ale dostanou možná někdy ne, to si všechno. Ty jsi neřekl těm lidem, těm generátům, vole, že bude body pillow. Myslíš jako z toho stoka Discordu, jo? Ježišmarja, ty vole. To se budeme opičit třeba od Talking Balaklava, že jo? Ten má taky body pillow, vole, papa. The world is hard, come on in. Má, vole, body pillow, vole, garam papa. Gerenda Thamba, no, je tak, tak. Tak by se měl mít teda body pillow z souseda. Počkej, ne, Fix vás nemohl, Fix nemohl slíbit za 10 000 body pillow s Fixem. Proč ne? Jakože oni chtějí body pillow s tobou a ne se mnou. Ne, jestli se mnou. Patoch vedu teda, proč? Polaď bříško, polaď bříško! Polaď to bříška! Počkej. No jo. A víš o tom, že jich tam je konečno? To jsi mi neřekl, takže pan doufám, že jsem tam vystřelil tři zásobníky nebo tři, vole. Dojím jim břík, no. Kakao do mlíka. Tak jako máme karamelky, můžete mít kakao, aspoň nemám problém.
Jinak díky, že jste mi připomněli ty karamelky, musíme dát k těm popisům. Prosím. To nemusíš teď. Já vím. No takhle, já nevím, jestli myslíš nahoru a pak dolů. Jestli nechal zbytečný. Já asi můžeš dolů. Ne, musíš druhou stranu. Nič mi to. Můj hodnej. Pod tanga s fixu. Okay, máš velmi divné... Velmi divné. Ale jako zase proč ne? Jako jestli, hele, pokud si to žádáš prostě, to je mě teda diví se, že bys musel tanga, jako upřímně. To, že by tam byla moje fotka, jako s tím jsem jako asi... Jako Borat Tanga. S tím jsem jako asi OK, ale spíš jsem jako... Jako fotka, toho, jako, že... fotka jako je čmolík? Wow. Pro ty díry, doleva, doleva. Tady, viď. No, musíte mít venku, ale víš? Ta hokej píše, že několikrát sledování fixe a zbytku se na vás prostě... Hele... Just wow. Just wow, no, ale... To je těma dveřma. No. Tyhle, zavři dveře. Granáty. Ne, vím, můžeš si říct ten samopal. Tílku z masty. A to má málo vlasů. Počkej, no. Alex, it's your lucky day. That combine weapon's unbonded. How are you sure? It's still in the case. They never leave them in the case. Nice. I didn't even need to edit your genetic code. I know. That's okay. There'll be a next time. Fílu vás. No, já vím. A ten už je proti tobě. Já hoši vám tohle stejně pošlu. Já vám ty karamelky taky tak pošlu. A Fudovi taky, pokud dostane. Hoši, žádnej stres. Kde můžeš to dát?
Jakým dětem? To sněz, vole. On nejí karamelky, není tak, jsou dobrý. On teda pája huba říkal, že karamelky je kurevsky dobrý, že karamelky nesnáší, ale ten jsou fakt. A já mu říkám, že samozřejmě jsou dobrý, protože já jsem je vydal a nechal jsem. Poši, hned se k vám vrátím, jo? Já se tady něco... Ten granát, vej. Jo. Já si jenom tady něco vezmu, když dovolíte. Abych tebe to vzmu. Nevadí, tam máš ještě jeden léčivý ten potom. Já si ho vezmu extrakt léčivý. Ale využiju toho. Extrakt. Extrakt. Ale díku, určitě. Užij si to, pak se vrát. Jo. Krucinál. Jo, běda jak se nevrátíš, ty vole. Žádný poplakování. Běda jak se nevrátíš, tak to si nás teda jako, to si nás nepřej, ty vole. Jestli se nevrátíš, tak jako... Nejme co uděláme, ale uděláme to. Tak, přesně. Jestli se rozlobíme, budeme zlí. Hello my lady. Hello my honey. Hello my rock time girl. Ha ba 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 ba. Tak krásně, prostě ne. Tak to má být, ty vole, kámo. No a už ti odpověděl, jak jsem měl je tady dneska, hoši. Nebo tam zase něco děláš na počítaču? Tady píšu kluci. Jaký kluci? Jako naši kluci? Jako jaký kluci? Ale já jim to pak napíšu, kluci tady řeší věci, že bych chtěl dorazit dřív. Ale to je, mi to nevadí. Oh man. Tak co zařídíme. Tak, nepíše nikdo nic, nikdo tě nechce. Nikdo tě nechce, protože všichni píšou bye, něco mám udělání, snad to já stihnu. A geek musí zmizet. Nepřijde poslat počítač. Co? A pak, že kdo je hromotluk a kdo bude blondiák. To nechápu. Fuj, ty vole. Já už to chápu. Už to chápeš, víš? A ty? Víš se přesně, kolik jich tady je těch kůrek? Jako nepřijde. Doslova, nekonečně mnoho. Tak mi ukažte tu držku vaší, kvůli nechutnou, vole. Prostě mám prdel na sračky. Jo, kde je Bat a kde je Terence? Tak já jsem blondiák, že jo? To je blondiák. Takže já dávám jako... Exactly, no. Oho, jako jestli dělá jaskinový čajík, hned bude u nás. Tak. Mein Land! Tam já asi ne. Ne. Pryč. Tudy, přesně tak tím. Tam spadneš, ten jsme. Kokotko! Jmenuje ten pavouk, co tě žere zaživo. Ne, prosím, ne. Soli fuga. Chtěl bych si být.
To slovo máš jeden náboj. No. Tak neneny oblast tohle z toho ši. Mhm. Děkli. Jo no, my jsme trochu take, ale fix říká, že zhubne, ale... Já to můžu říct, hlavši, já mám na to věk, že... On ne. Podružení prostě... dítěti už to je těžko, vět. Ale co podružení dítěti, vole, ale... Po druhým zatčení už to je těžko. Wow. Je tam? Mhm. No, oni tam přijdou do toho, já jsem věděl, že tam do toho přijdou. Do kterého to letí? Brutálně podpíš ten upper lap. Jo, jo, to vidím. Ještě, že máš... No hoši, co vám budu povídat, já vím, že to jako moc, no, jako moc jako nekomentuju. Uměrně časté označení Camel Spiders, neboli Velbloud Scouty. Je to z legendy, že gravidní samice sol vyhledávají velbloudy, aby nakladly vajíčka. Mláďata pak pověznutí kontrolu velbloudí žlou. Nejsem překvapený. Je to zvláštní, že všichni si myslí, že velbloudí pavouci nic neumí. A to je legenda. Jo, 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 to je legenda, vej. To nedělali ty pavouci, že? Jasně. Ještě je docela spadl, jako jsem se to dělal. Mhm. Čemu blbý je padej dolů, víš? Jo, jo, jo. Hoši. Co vám mám povídat? Nebíbí. Nebíbí. Za tu, zase parku. Ony fungy jsou zábavné, když o to přijde. To je podle tebe na tom zábavný. Na nich zábavných. Jako na pavoukovi, který tě dokáže na trávě zaživo. No tak se ptám jako, asking for a friend, že jo. Jo no. Davide, řekni nám toho víc, tu seš. Řekni nám, jak ses dostal ke své manželce Cruelle. To byla Davide, ne? Underkamp.
Devire, Devire. Pověz nám, proč si Devire. Mindland. Ale fixy nevím, jako ty tady je málo lidí prostě, na to že hraješ ty. Jako jak, kolik je málo lidí? No pod 50, to bych ukončil. Vole, to nemá smysl vůbec. To zase nevím, ale. To vůbec nemá smysl. Já stream prostě na prd. To stream prostě. To prostě streama nebudem a je to, vole, končíme sérii. Crimson Devire, ne Cruella. Ale ne. Jo, to je tuto, to si pamatuju. To je pěkné hovno. Modrý zmrdy, ne. Neboj se, není tam jen jeden. Proto říkám modrý zmrdy, ne, že jo. Teď si mi aspoň náboje. To si byla podle mě nás nejít akční. Po toho konce. No jo, pak totiž přijdou ty věci jako psychické věci, no. Nevím, ta nejzakšní věc, teda, kterou si pamatuju, byla velmi špatná. Jo. Skládačky jsou těžký pro mě, no, uši. Ano, asi jako všechno ostatní. Si pak budeš chtěvat, že to pak udělám. A dost, ty vole. Mně se vůbec nelíbí, když to srovnávám s tím gameplayem, vole. To vůbec můj gameplay byl špatný. Jsem to dala poprvý, že jo, jenom. No, jasně. Skládačky, chtěl, přál bych si, aby to bylo ještě těžší, tohle zvládám levou zadní, vole, a já teď. Jsem neřek, nikdy. To si neřekl, ale vypadalo to tak, vole, jak se tam házel, vole, na pohodičku. O, ano. Já nemůžu, no, Big Braina. No, ano. Mimochodem, určitě jak chceš ten granát do nějakého toho, vole. No, ano. Jo, mami. Čajík hotový, strida, hokej zpět, nimi. No, co máš za čajík? Jasmínovej to psal. Ty vole, je to obyčejná, to ani není logická hra. Nemám rád skládanky pro děti, ale prostě nemám. Teď je to jenom motorika. Nemám rád skládanky pro děti, prostě tečka. Je to jenom motorika, ty vole. Stačí, vole, to prostě... To chceš se mnou jako stavit Lego, jo? Jo. Lego proti tobě nejde. Tak to si ještě se mnou stavit Lego. Je. Nimi. Ach. 4 shots left. I'm out. Ale hoši. Muru spíše, fixy kurva, já přijdu a ty zase lamíš na dětských karčkách. A dnešní role, Pando. Dnešní roli bych si jí mohl i někdo pamatovat, viď? Když se bude rozdávat. Ticho. Ten fix je tak hovnu, že není schopen ani dát s vámi roli. Takže lidi, co dostali včera roli, vlastně nedostali ty role, které chtěli. No, ale já nevím, co včera bylo za roli. Jako SS? SF? Smrdlová F-ka. Byla smrdlová F-ka? Tak to pak přiřadím, no. Jsi byla smrdlová Fredka. Já už si nepamatuju právě, víš. Já myslím, že to byla bahnitá Fredka. Proč by byla bahnitá? Já nevím, mě se neptej. Jak si, co jsme hráli, proč by byla bahnitá? Náboj. Tak. Tam. Ale nebyla smrdlá, byla smrdlová, hoši. Ale sexistickýho biolitu už jsem dal za pondělek. Fakt byla... Sorry. Fakt byla smrdlová Fredka. Jo. Napíšeš mi to na Discord, prosím? Ne. Doktore. Ne.
Bobičku, prosím. Ale kobytanky stavět možná budeme, ale já tam mám, hned z té Koby. Je to tu Koby ta firma? Já bych strašně chtěl toho Ghost of Kiev, takže já si přemýšlím, k narozeninám koupím Ghost of Kiev. A to je za 6 dní. To ti nevychádza, viď? Když ho teď... Nejdeš to kupovat? Ne, rozhodně, ne. Rozhodně. Ne, rozhodně. Rozhodně, rozhodně, ne, rozhodně, ne. Tak mi napadlo, že bych na mém... Oj! Napadlo, že bych na mém narozeninovém streamu si udělal právě... Ghost of Kiev. Ghost of Kiev? To bylo nazdar? Muru si určitě si myslím, že budu hrát, ale problém vlastně Half-Life jedničky dvojky celkově, a myslím, že třeba Black Mesa by do toho šla udělat dobře, tak je v tom, že ty periféry na to nejsou připraveny, takže ty vlastně máš třeba Ori, je strašně moc her ve VRku, jsou hezký, ale blbý je, že máš prostě používaný ty periférie klávesnice myš, nebo teďkonc kvůli tomu, že Meta se spojila s Microsoftem, proč samozřejmě, že dvě Evil Corp může stát. A ten vlastně, ta věc vlastně celá... Tak vlastně ty hraješ spojila se Meta s Microsoftem a Microsoft vlastně zpřístupnil ten Xboxovej Azure s Oculusem a ty můžeš hrát vlastně jakoby na Xboxu, ale přes Xbox vlastně můžeš hrát jakoby přes televize. Takže vlastně máš VR-ko a máš tam plátno jako prostě letní kino. Tak chceš, hraješ to vlastně na tom gamepadu. Že to je jako to je úplně hodně hezký touch. No, Devirem, já přímo znám nějaký vojáky, který to jako historku a legendu neberou, no. To slovo známe. Smradlavá Fredka to byla přesně tak, já. To je mozek velký genus. A tak. Yes. Na Palastra podívejme, jestli tady ještě je. Kdybych to objednal, protože já budu mít ve středu narozeninový stream, protože již nebudu a budu již představit. Plus minus nějaký tisíc, znáte to. Ale to znamená to, že to věc, že už mě nemůžete ukřižovat, protože je 30 je pryč. Plus pár tisíc. Co? Co? Že? Co? Řekl jste hobe? Co? Je to pravda, že kdybych tady teď viděl třeba F35 nebo F22, tak ji rovnou koupím a to taky. Proč mezi letadlama je parní lokomotiva 349C? Ano, prosím. To je úplně jinou, ale... Leda by se stalo, aby mi někdo konečně... Dobrou si jde, dobrou noc. Užij si dobrou noc. Teda by někdo, kdo mi slíbil, že mi pošle nějaký Lego, co se chci koupit, pošlo do středy. Takže ty se prostě nevěnuješ čutu a obmináváš se Lego, chci říct. Budou polský a ne český, říkáš? Ty 35-ky. Není moc problém, že jo? Jako tam. Zase nemáme tak jako wow maskáč. Hlavně bylo by divný, kdyby polská firma neměla polský jako tamo, že jo, na svých hračkách.
No, that's good. Or not. Ne, ne, ne. A mezi nima je... Mekota, blekota. A nebo bych si koupil bitevní loď a pojmenoval ji Musashi. Kdyby to nebyl Yamato, ale Musashi. Abychom se nemuseli opičit, jo? Uhuhu. A zase my bychom ji jako echli dostavili, že jo, takže... Jo, takhle, jako to je pravda, to že v Austrálii je úplně jiný příběh, než to, co jako je nějaký, jo, to je easy. Went through. Je další hla? No ale... Jo, nevím, co to mám dál. Co to byla... Tady podle drátu, ne, vole? No ale ten svítí dolů, ale... Dole už to mám. Jo, já to vidím, že tam nic není, vole. No ale když takom půjdu dolů, tak tam se mi to zavře teďko. Ano. Tam se mi to zavřelo, že jo? Ano. No. Uděláš fixy. Se teda obě dvě hodin dolů. Je to jedna. Co? Tady druhá. Tak. No a ze zhora ty dva kabely jdou sem. No ale tady nikde není nic, na co by se to jako dalo. Je tady healing. Ten jde ze zhora nahoru. No, ten je správně. Tady zůstane. Takže tím pádem to musím joinknout z tohohle. Ano. Ach co? Ale já jsem chytrý vlastně celkem, že jo. A dost. Takže teď tenhle ten svítí, je to jednička. Takže já všechny, budu muset... Všechny budou mít de facto stejný kamo. Stealth stíhače mají stejný. Fixy, dávno si další špíl pro pěti děti. Ty vole, jděte nikam, jako buďte na mě, ty jsi tam, dobře, ty jsi dobře, dobře, zároveň špíl pro osmileté děti, spokojený. A dost. Jsem vůbec nevím. Space! Ahojky. Jsem vůbec nebíbí, jako tohleto. Prostě ajnoše, to se mi nebíbí, jo. Já měl bys být na mě. Ahojte, ho. Ahojte, ho, ty vole, po dlouhý době. Ahojte, ho, po dlouhý době. A našítání uši. Jo, jako takhle, já věřím tomu, že jako celkově všechny zvířata i z pavouce a spol jsou vždycky jenom jakoby... Zmrdi. Ne, nejsou smrdi. Napadnou člověka vždycky jen, když jsou jakoby, se brání. Ohrožený. Víš? Co? Napadnou člověka jen, když se brání. No, když jsou ohrožený, no jasný. Ano. Zase tohleto. Je zde na to nejjednodušší to. Tam jsou vždy. Oši na pro... Vítej v mid-gameu, fixy. Ty vole. Jak to pak má člověk tohleto dělat pod tlakem? To musí být vysraný. Co je kurva tohle? Je to zase...
Obroučku. Já tě nechám. Hurá, zás to. Ano, fixy, je to opravdu... Asi tuším. Já jsem chytrý, hoši. Jo. To ty vůbec se mnou nebavíš dneska, jsi až nějaký chytrý. Jak se do toho hraješ? Mě to vidět, kdo hraje. Now go inside and deactivate the power source. Jsem tak nene, jsem tak nene. Na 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 na. Jsem tak nene, jsem tak nene. Aj, Fixy, ty nejsi chytrý. Je, to je blamáš a víš to taky. Málem píše, kvůli Fixovi budeme říkat, že tohle byl jako puzzle. Ano, kvůli Fixovi to budeme říkat. Tohle to byl puzzle. Nazdar. My name is Alex Vance. In the dark. You're free now. It's okay. Your friend sent me. The Alex Vance. You. Vypadá hrozně zajímavě, když teď tam dostanu novou grafiku. What are they doing to you here? What they do to us all. Vánovas, Vánovas. No? Co jsi tu bral kvůli tebe? The Combine drained from us the power they used to protect their weapon. There. Má váda. Jo. A má přední pasíšku. Když ní bude držet zbraň, tak to bude we jako v důmu. The Vortigaunt will expect ourselves and exact our own vengeance. You must go to the weapon. Well, I can't get into the vault if the substations are still online. Do not worry. Podle mě s tím pomáhá si jíst. Protože s třema pistama jen to tak nevezmeš věci do ruky, že jo? Naše cesty se rozdělují, ale naše vzdálenost mezi námi není, ty vole. Thanks. Good luck. To je docela poetický, nemyslíš, doktore? To bylo ty gaunti, ty jsou furt poetický. To je pravda. Já chci ale zastavit tady v mezipatře. Me too. To mě bylo přivacený. We'll be standing there with no vault to break into, surrounded by combine. Russ, trusting him is our only plan here. He'll do this. We can do this. Yes, you're right. He'll be fine. We're all going to be fine. Boss? Či
Tady je nějaký divný ticho. Tady, hoši, je nějaký divný ticho. Tak se vám to zdá, nebo se mnou zdá? Jo? Ten hacky. Ty, aaaah. Tenhle je ten pustoprt, jo, do prdele, vole. Jo? Musí ven, vole, zmrde. Simulanty! To byl medika. Jo. Bro. Jo, spolupracuj s těma fixej. Ty squad leader uniformy jsou fakt hustý. Ty squad leader uniformy jsou fakt hustý. Tady mám. A jsem tady někde zahodil. A, do výtahu. Ale ve výtahu jsem ho nechal. Ten healing, víš? Já vím, ale nebudu ho dávat na půlku zdraví, že jo, protože to by bylo nehytré. Ale mají fakt teďko hezký uniformy, tak se mi to líbí. Je to fakt nyní. Já? Jacobe, nebudu. Oni ti radí, ať mi něco uděláš, viď? Oni jsou ošklivý, ale oni mi to radili taky, abych ti to udělal. A já jsem to neudělal, protože jsem byl hodnej. Buď taky hodnej. Buď taky hodnej. Nyní. To je máš broučka. Jo, brouček a... A nějaký dobroty, vy? Hele. Ale tím pádem budu muset... Ahoj, Dedeku. Jo, teď na to koukám. Brouček, viď? Brouček bude. Brouček 100% bude. Tam.
chybí. Co? A mimochodem tohle to bylo jenom jako fakt velmi blind guess, viď? Bylo to vidět. Možná. Perhaps. Možná. Jo, to musím jako takhle vzít, jo. I blind guess. Brouček, brouček, tak si brouček. Puška, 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 puška. Není puška, opal. Tak, 62. Ale Argexy neprošvil si prakticky nic, ale prostě fix je... Fix je fix. Děkuju. A ahojky. Tak, prodloužím zásobník ITIS. A teď jestli nám to dá laser nebo reflexní mířidlo. Lepší bude asi laser, viď? Lepší, jo. Laser byl lepší, tím barem už nemá... to je tak krásný, ty vole. Tak. Tam můžeš dát až zásobník. Lasera. Hoši, byl to, myslím, velmi dobrý nápad, takhle to schroňování těch polymerů. Ano, ano, jak si pastelka. Ale my se snažíme, aby jsme ho navostřili. Oh. Ukaž se. Pojď. Pokus, pokus, pokus. Ne, pokus. Ten zlatý prvek, pokus. Ale to je prostě už ratatata, ratatata. Potřebuješ ten laserový ten, viď? Možná ty reflexní. Hele, uvidíme, ale já jsem happy. Já jsem spokojený a... Little happy. Happy po pampom. Nyní. Proto musel ten brouček. Je to tak prostě, hele. Kdo jsme my, abychom soudili, nač ten život je takový, jaký je, vy. Buff. Já jsem buff. Buff? Já jsem buff taky. Ooo. Ooo. Co je? Já jsem. Ahojky? To je tupá pastelka, já jsem tupá látko. No, my jsme máme rádi. Máme se rádi, že jo? Wow, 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 wow. Ahoj hoši. It would be a shame if something. Popi. Nazdar. Na Deep State mapě na to je Kaliningrad jako východní Prusko. Teda. Jo, jako východní Prusko. Tam braný, že je okupovaný s Ruskem. Nice touch. Mě to baví, co to za prvě. Jo. Jo.
Když se něco baví, tak ti pokud dá strašně má munice. Tam to ani munice, to jsou náboje, viď? Čo, nazdar, hochu! Jo, fix taky. Ne? OK, to jsou investovaný virální brokovnice. Děkuju. Já tě umím pochválit, když máš... Děkuju. Vše mi bíbí. Ne. Já jsem takový... Vždycky. Ne. Myslíš, že jsem měl ten 0 HPšek, jo? Máš už šebeně šoch a pše... Nevěsím. Neměl všem, protože jinak by to nefungovalo. Tohle logiku nemůže soupeřit, víš? No, kdyby to byla logika, tak bych se vůbec snažil tím soupeřit, ale má to není ani logika. Je to logika. Ne, není. Jako malej, suchý, strhom. Jak si máš akvárko? A dost. Víš, pochopil se logika, víš? No co čete, bavíte se? Bavíte se, jak tady hraje? Já doufám, že jo. Je to zelený? Je to super zelený. Mám oči fixe vykopnout a hrát to já jako profi. Nebojte se, já chci říct, že teď přijde doba, kdy fixe seznámí nejlepšíma věcma, co ta hra umí. To je to, že si bude hrát na pyrotechnika. Jo, tady jsou vlastně, Nebibi. Polimer. Zásobník. A děti, proto se zkoumá vždycky prostředí. Protože hledáte zásobníken. Wir müssen die zásobníken finden. Já? Nic jak si, tak ukaž to, jak se to dělá, ten defuse. Jo, a třeba zkusit to. Jo, to je dobrý. Já to jako radu od člověka, co se dokázal párkrát vyhodit do vzduchu. Jo. Ty by jen párkrát, přesně. Ale defuse je easy, jo, hoši. To je... Dobrý. Jsem tam tady měl někde jako věci z toho. A defuse. Je hustý, jak ta kontaminační věc jede a ohřívá se. Je kontaminační. Ochlazuje se. Opravdu to není kontaminační. Kontaminační. Kontamiční. Kontumační věc. Prostě vyhrává. Kontumačně tě kopnu do kolene. A jsi srap, že to neděláš prostě. No. To je fakt trapný. Protože já se co, hoši? Já se co, hoši? Tupá pastelka prostě. Dobře. Dobře. Jo, aha, ale k tomu se nedostanu, no. On to udělal? Ne. Ne u tebe, přesně. Tak. Fix na rozdíl, fix teda poznal barvičky. Blumodíku, přesně tak. Blumodík se učí, jak to nemá hrát. Moje ruka, vole. Jinak, jak se mám já, si myslíš jako Arkexy? Hele, já se mám dobře. Zahoj ofenzivu celou ofenzivu. Rozstřelil se ten sud. Jebe.
Kala Tiger Prey kvůli cheaterům přestal hrát hry typa už obecně. Nevím. Já jsem vlastně nehrál moc jako kompetitivních multiplayerových her. Od doby, kdy asi to začalo, nevím. Ale já jsem si zvykl, že jsem špatný v těch hrách. A pak ti prostě nikdo nepřijde, že je cheater, ale že prostě jsou lepší než ty, no. Do. Právě, musíš se s tím smířit, že? A já. To není pravda. CS1.5, kámo, podazil bych tě jak malýho. Jako 1v1, jo, třeba. Jo, one v one. Aztek nebo Dust, jo. Třeba. Tady nahodili server někde, jo. Jak malýho. Ještě bychom do toho zatáhli. Ne, Verdiho bychom do toho nemohli zatáhnout. Proč, pak se bys prohrál. Co? Bojíš si, že bys prohrál? Ne, já se bojím toho, že Verdi by to vzal až moc vážně a pak by byl smutěnka, víš? Tak hovnu, že jo. Wow. Wow, to je... Jako proměň, ale Verdi prostě jenom tryhardiák, vole, jako. To je bezbytečný. Ale nebudu na něj takhle zlej, ty vole, nejsem... buď na něj hodnej, doktore. Já nevím, jak hraje, jak je to super kluk, ale prostě dívá. A to je špatný. To je ta podstata toho hraní. Ne, podstata toho podstata všeho. Hraní rozhodně není to, že budeš tryhardit a grindit Elden Ring. Nějakým způsobem mohl to streamovat třeba. Streamovat a být jako frajer, to je jako... Oši, hned se vám budu věnovat, jo? Já jenom prostě věci mají svůj řád. Podstata hry vyhrát? No, nemyslím si, Argexy, nemyslím si. Buď hodnej, dej si kafe. Buď hodnej. Nevím, prostě, nemyslím si, že prostě je nutný jako být ve všem nejlepším a všem to předvádět si nejlepším. Buď hodnej. Ale on z toho jako Verde vyroste, jako všichni to vyrostli. Teda všichni samozřejmě, že ne, jo, ale... Na koho asi narážíš, doktore? Já jsem hodnej. Jsem asi... Ne. Alex Vance. It is time to defuse the bomb. La bomba. Ne, nemyslím si, myslím si, že to je zbytečný. Myslím si, že prostě by Verde měl jednouští život, kdyby nechtěl... Co to kurva je? Ty bereš tu tečku a taháš jí... A rychle, než to bouchne, tak tě bude pronásledovat. No ty koky. Je to trochu náročnější. A to je pomalý, až to bude rychlý, jak se posereš. Pojď, tečko moje, honí nás tečka. No samozřejmě, že je každý v něčem dobrým, ale o to nejde. Ten point je ten, že nemusíš být ve všem dobrý. Musíš. Jak si mám tady kameru? Já vím. Hodně mi po tobě, jestli chceš. Už zase. Jo, prostě není nutný být ve všem dobrý. Není nutno. To je zbytečný. Je to škoda hlavně, je to prostě škoda. No a pak si myslím, že tím si prostě přicházíš po všechno možný, hele, a tím je, i když jsme hrávali třeba v hernách, tak prostě nechtěl si rád s někým, kdo prostě ve všem je moc dobrý. Jednoduchý. Ten laser je fakt dobrý, hoši, ty vole. Gregu, sice ses nenaučil nikdy menstruovat, ale tyhle krávy máš taky často. Gregu, ty už jsi odpověděl na to, co jsem se ptal? Ne, je tam dost textu, aby si to přečetl. Jakože doslova je tam dost textu. Jedna otázka, abys... Ano, na to jedna otázka, tam je dost textu. Já bych jim to řekl takhle, ale není tady geek, abych mohl mluvit k obou dvou, mě to nechce se. To chápu. No, Petříčku, být všem průměrný, na tom je postavený ten competition. Všichni jste průměrný a je to zábava, je to vlastně de facto fun, jo? Ale prostě... Jak to říct, ty vole, nepůjdeš si do bazénu zaplavat s kámošem, který, vole, plave ty vole olympijský bazény, jako, prostě to tam není. No půjdeš, ale moc si to neužiješ. Exactly, v tom je ten point, jako.
Já mám kamarády, který prostě celkově, třeba ve StarCraftu byli fakt v profiligách. Ve dvoru, jsou starý, haha, jsem taky starý. Ale prostě bylo to dobrý, ale hrát s nima prostě, to já jsem si radši s nima nehrál. Protože pak najednou prostě, ty vole, jako Zerkrash je úplně jiný termín a Sixpool je úplně jiný termín a prostě... Protože to bylo prostě slabko. Není to o slabku, není to o slabku prostě. Oni nedokázali hrát nekompetitivně pro radost, víš? To znám, no. A pak oni byli strašně tryhard, byli strašně jakoby skoro až agresivní, ale zbytečně, chápeš, prostě nešlo o nic. Hele, v tenhle ten moment, když jsem tohle měl já u Red Orchestry 2, tak v ten moment já jsem jim přestal hrát. Já už jsem prakticky, do každý hry, do který jsem se načet, tak jsem prostě fakt se to snažil vytryhardit na maximum. A pak je prostě problém, když byly free weekendy, tak prostě když tam přišli noví hráči, tak doslova my jsme v klanu, ještě tenkrát, tam byl i Pája, by the way, tak my jsme vlastně tenkrát schválně ještě dělali hunt na prostě noví hráče, jako jo, aby jsme jim tu hru znechotili. Byli jsme svině, jako já vím, ale... Ale to třeba chápu, třeba u... Tuto toxická... Řekněme tomu toxická, je to prostě prvek, tak se to říká. Toxická komunita třeba u Team Fortressu, World of Tanks a spol, ta se tam bere jako standard, jo, tam do toho jdeš. To není, že se prostě logneš, ježiš, to je hezká nová hra, oho, to jsem překvapený, jak jsou všichni toxic, jo, tak jako není. To se tak není. Je mraky her, kde prostě jdeš do toho, že to je toxic, se do toho jdeš. A některý hry ti to nutí doslova, nebo ty výváři to doslova nutí, že jo. A vy třeba, jak se měl ta hra, jak tam byli ty všichni byli tmavé pleti a on tam skáče skrz čas. To nová hra. Trhej. Fascinující, mě to jednou vybouchlo. No protože tady je bodné. A bodne, dělá bodne věci. Dobře. Deadloop, přesně tak. Jo, my, a to myslím, že pokud se jenom taky i v Elden Ringu, nebo takhle, nebo celkově. Ten assault těch hráčů mi připadá jako zbytečný. Jo, prostě assault z těho hráče, který prostě může být nějakým způsobem jako by možná hypo. Takže jako já si to uvědomu, že já jsem byl taky takovejhle, no. Ale to bylo tím, že prostě my jsme fakt byli dobrý, my jsme pak hráli Rifle Cupy. Ale o tom mluvím, jako, o tom ale mluvím, jo. Tam není problém, že jsi dobrý, nebo že máš prostě nějakou komunitu, je problém prostě, že to zbytečně jakoby, takhle, ty jsi z toho vyrost. Dostal jsi do fáze, jsi řekl, že to je zbytečný. Tak. No jasno. Je to samý. No přesně tak, jako, takhle, jako kdyby, ano, kdybych hrál jen na výhru, takhle, kdybych jsem hrál na výhru, tak hraju kompetitivní hry, kde prostě se hraje fakt jako o výhru. Ne o nějakej, jak to říct, rádoby... Uznání nás všech? Že jo, seš dobrá práce, ty vole, teď jsi to natřel, vole, 10 dětskům, seš frajer, ty vole, kámo, seš bůh, ty vole. Zbytečný. A to je třeba i ve 40K, že jo, jako jsou lidi, kteří to fakt tryhardí, a pak ne. Já třeba neznám tryhard hráče orků. Hráči orků jsou strašně super lidi. Že jako jsou prostě. Jsou fakt fajn, ty mají úplně v péči, protože prostě ta hra taková je. Musíš na to být na to mentálně připravený. Ale pak tam máš lidi, kteří prostě to tryhardí tak moc, že prostě s těma nechceš hrát. Doslova s těma nechceš hrát. Orchestra 2 byla s celkem fan komunitou, já si nemyslím, že byla 15 komunitou. A i ten hunt na ty nováčky fungoval jen do doby, než se nováčci dostali do nějaký grupy, která nebyla nováčci. Jo, to prostě beru něco jako freshman week. Jo, tam přišli nováčci, pak se ještě rozebrali.
Jo. Tam jakoby nebyl nějaký ten fakt negativní jev toho, že by prostě jakoby někdo fakt šikanoval. Jako je třeba ve World of Tanks. To teď. Jasně, Hokaj, a o tom mluvím, jo. Zase. Jiná doba. Jo, za nás nešlo prostě mít kámoše, říct si, hele, tak si děláme nějaký sandbox. Ale za nás nebyl ani, vole, ten, že jo. Minecraft. Nic takového neexistovalo. A celý to je vlastně postavený na tom, že máš tu svoji pohodu. Pohodové hry, já nevím, jestli nějaký pohodové hry byly v té době. Tam celkově jakoby nebyly, jo, prostě. No takhle, já přemýšlím, co jako... Kdyby jsi byl v tom věku, jaký jsi ještě dřív, tak možná by pro tebe ty pohodové hry byly. Protože pohodové hry pro nás nemohly být, když jsme prostě ve 13 letech. Ať už prostě v tvý době 13 let, nebo v mý době 13 let, tak prostě to chtěl všechno tryhardit, ale úplně všechno. Takže nemohlo pro tebe ve 13 letech prostě existovat pohodová hra. Ale myslím si, že kdyby jsi byl v tom věku, ve kterém jsi teď, v té době, tak možná by se nějaký ty pohodové hry našel, protože bys to šel k tomu stejným způsobem, jako teď přistupuješ ke hrám. Řekl to jinak, neexistovalo Satisfactorio, neexistovalo prostě Factorio, neexistovaly budovací hry, které byly takhle spojený víceméně, jo. Upřímně, hrát SimCity v multiplayeru by asi bylo fajn, ale to mi si to představit. Takže si prostě myslím, že... Ten... Zase, to je stejný, jako když řeknu, kde bych se vrátil do školy s mým mozkem. Tak, přesně. Je to blbost. Je to jasná blbost, že to je to... To by ses unudil. No, já jsem se nudil už v té době, jo. Ale ten celý point je postavený na tom, že už tak je to hloupost ad absurdum, protože díky tomu jsem tím, čím jsem, díky tomu, že jsem prožil to, co jsem prožil. Že? Jo, a to se vnímáš s tou hrou, že jo. Kdybych se měl nějakým způsobem dostat do mýho dětství, tak budu hrát Shogo, budu hrát Jagged Alliance, budu hrát Original War, že jo, StarCraft 1, Mech Commandy 2, to jsou prostě hry, které nějakým způsobem budovaly, ale nejsou to prostě hry, kde si můžu kámošem. Neumím si to představit. Jako třeba u Factoria, který je fakt jako opravdu, ta hra je opravdu revoluční. Fakt revoluční. Tohle z toho je revoluční. Ta myšlenka. No dobře, ale teď jde o to, potřeboval si ve 13 letech potvrčí, ne? Asi jo. Já jsem jako nebyl full počítače, když si to naše rodiče mysleli, že jsem byl full počítače, jak jsem vlastně nebyl. A když to srovnám s tím, jak to mám teď, nebo jak to mají všichni teď, tak jsem vlastně vůbec byl málo. Což by oni teda vůbec jako... Zor. A hodně jsme chodili venku, že jo, jezdili jsme na kole, dělali jsme různý věci, zapalovali jsme různý věci a nic. Plátili se s bandou Seagrů, protože jsme byli banda Seagrů. Já právě taky jako si říkám, že já jsem taky jako byl často venku, byli jsme, že jo, s klukama, s holkama jsme byli venku. A prostě... co si budem povídat... taky jako, to si pamatuju, že prostě já pak jsem to hrál jenom proto jako, že to řeknu blbě, jako abych se vybil, jako že tam v těch letech, kdy jsem chodil na základku, tak pro mě prostě stačilo dávat pozor ve škole. Nebejt na mobilu a dávat pozor ve škole, to mi bohatě stačilo. A prostě nepotřeboval jsem se naučit na žádný zkoušky, nepotřeboval jsem se učit na testy a měl jsem prostě jedničky, dvojky. Protože jsem prostě jenom dával pozor ve škole, to je jako všechno. Já doteď nechápu, jak někdo dokáže prostě propadnout na základce. To jako, pokud nemáš nějaký vyloženě problém, tak propadnout na základce, bra. Ale... A nepotřeboval jsem prostě v mých tom dětství prostě přijít domů, jako přijdu jako po práci, sednout si, dát si něco dobrýho, kouknout se na ten YouTube a potom... Víš, jakože to nebylo. Tak nedovedu si představit, že bych si ve 13 letech chtěl zahrát něco odpočinkového, jako tady říkáš ty. Teďkont už prakticky vyhledávám jenom odpočinkový hry. A to je ono, to je jako de facto odpočinková hra, že jo? Marní
si mlčí, protože čeká, až se vrátí zpátky, aby ti mohl střelit hlavu, vole. Vrať se zpátky, lásku má. Neskáky tam umři. Já nikam skolko nebudu, vole. Slyšel jsi to? Vrátíš se, lásku má. No, každopádně to, každopádně jako ano, tomu rozumím. Arges tady píše, že kluci byli venku a holky seděli doma u kompu. Nevím, za nás holky komp neměli. No. jako jo, no. Nemůžu to jako kvitovat. A San Andreas mod, multiplayer, to mody, multiplayer je zase tolik. Se vemte si potaz, že v té době, kdy jsem byl já, tak jediný mody byly na CDčku z porečka levelu. A to ani nebyly moc mody, to by byly hlavně nějaký verze a peče. Peče. Ahoj Gredasi, Jo a Fixy, jeli to ti píše, že lžeš Fixy, já třeba tohle nikdy neměl potřebu dělat. Jako co? Nevím. Myslím, že myslel něco ohledně tryhardů, nebo... Tak prosím tě, jestli bys to mohl jeli nějakou výzvu. Kvalitně hejtit Fixy. Au. Jo, ale... A to je prostě ono prostě, já se snažím třeba několikrát říct Verdemu, aby si to jako užíval a on prostě má potřebu to jenom trtit. Což mi přijde jako škoda. Pacitelů, tak si to. Alex! Aha. Okej. Jo, prostě nevím, nemyslím, a já jsem teda jako neměl potřebu jako nikdy tak moc rád jako overkill, i když jo, měl jsem divný kinky, jakože třeba jsem měl 99 hrdiny ve Warlords Battlecry, jo, což představit a vypadá mi to jako extrém. Musel trefit. Já to zvládneš. A zkusil jsem to. Zkusil to, no. Jo, všichni jsme starší než Fixy. Jo, přes se to myslel, jakože to tady hardění, že třeba jeli ťák neměl. A tak jeli ťák. Jeliťák odjistil se jiný charakter. Jeliťák je prcíř. Jeliťák hlavně má... Má v piči prostě. Over there. Thanks. Over there. Yeah. Ne, ale tak tam jde o to, že třeba já jenom chci třeba jako Fixovi říct, že a to je hezký, ale zase si nezvyká. Že na to, jaký on je jako blbeček, tak já oceňuju, že prostě je docela jako dost vyspělý mentálně, což je řeknu blbě, je vidět v porovnání třeba vlastně Verdem, jo. Ale zase je to vidět třeba i jinak, třeba i s tím Sevem, jo. Sev je tak strašně vyklidněný, až tě to někdy úplně bere k nepříčetnosti, jak je vyklidněný, že jo. Jo a tam prostě extrém je ten Verde, který je prostě akční. Prostě víš co, jo, když je tam třeba jako vidět, že to je prostě jako krásná jakoby dvojice, oni jsou krásná dvojice, tak no homo, ale jsou fakt krásná dvojice, jeden akční, druhý vyklidněný prostě, jo, to je prostě Laura Hardy, jo, prostě, když máš ty dva archetypy, krásný, fakt krásný. A třeba je to prostě absolutně vidět, když to dáš jakoby, když je dáš od sebe. A Fix má plen ze dveřma prostě. Dveře je tvůj nejvící nepřítel, Fixy. Je to tak, pokročuji ve své myšlence. Jo, a prostě celkově, když vidíš, jak hraje sám se v Rimu Verdese, tak je to diametrální. A dohromady je to skvělý. Je to fakt fajn, což si myslím, že podobí třeba mě u Fixe, ale my nejsme ty archetypy, my jsme vlastně velmi podobní s Lonstom. Jo, když to řeknu blbě, tak jako to já spíš jako Fixe budu víc jako bráchu, než jako... Kámoše, ale Fixe neříkej se na to. Uf. Celý tohle to vlastně jako jsem chtěl ti naznačit, že...
věřím a doufám v tom, že prostě i Verne jednoho dne si řekne, že nemá potřebu grandit Vovko, aby prostě mohl něco, nebo grandit hry, který výsledku jakoby nemají v tom jakoby si ten smysl. Ale zase, to já vím, no. V jeho věku neměl práci, jako má on, peníze, jaký má on, zázemí, jaký má on, že každý to mám jinak. Já vím, třeba je to prostě fakt Verdeho archetyp, pro to buklo. Má potřebu do toho fakt tlačit. A pak bude, já nevím, třeba prezidentem nebo čím jiným, je to po jedno, že jo, ale třeba je to fakt jeho jako archetyp, jeho osobnosti a má nutnost do všeho prostě jít maximálně. Ale myslím si, že to přejde. Bude s náma hrát pomalý hry, bude to krásný. Jenže zase fixy to se taky napůl kecáš. Vezmi si třeba, když hraješ se Verdem Ferrari, ta hra je úplně jiná. Ta hra je hodně tryhard, jako, hodně tryhard. A to je tím, že jsme jako o tom, oba dva na tom máme nahráno strašně hodin, že jo? To je jako ty když hraješ Original War, tak taky máš tryhard, protože prostě máš na tom nahráno hrozně hodin, protože to je jedna z těch nejoblíbenějších her. Bude jezdětko, že se jdu uvedme videa opakovačku. Tak. Že? Tapu, point taken. Kolik je hodin? 24.8. Ještě děje. Jo, já si jenom užívám ten výhled, protože jak je ten update jako a vidím to na tu vysokou grafiku, tak to je prostě boží. Termíny to, jako teď jsem to udělal tak, že bys to měl s kabelem. To je fakt boží, jako. Mě teda fascinuje, třeba tohle jsou základní lifehacky, prostě nejsou nastavené, ale mám to teda pak, že jde hodně baterky, takže to je takový. Takže já jsem se musel totiž hrabat nastavení konfigu toho. Já jsem to do toho kopnul reálně nohou a samozřejmě se to nezaznamenalo, že jo. Divný. I wonder, viď. 300 hodin? Bomberman? Wow. Jako, a to je zase těžký zase, jako, to je... Jsem na tom těžký, jo, Bobe. Myslím si, že třeba na Original War 1000 hodin. No to možná je víc. To je víc. Věřím, že na Diablo 2 jsem taky přes 1000 hodin. Diablo 2 jsme nikdy nedohráli, což mi nechceš to. Já jsem chtěl i s tebou hrát, ale pak jsme rozehráli divku. Je klidně, jestli budeš chtít, tak můžu dát třeba jako D2, Resurrection. Rád bych to třeba začal na streamech. Není problém. Aha. Já jsem ti to takrát říkal. Over there. The Yangon Kumin, the Yangon Zin Kumin. Čeho jsem vlastně dosáhnul? Jo, fix má 300 na teráry, jo? Ty vole, hoši už víc. 300 bývá, vole. Alex? Je, Alex, you still there? Hele, to je prostě tím přeskakováním. To je ovladačem, no. To je prostě... Každopádně to, každopádně jsem cítil, vlastně nechcítím nikoho hnit, bo já nehaním, já to prostě říkám, jak to mám, jak to cítím. Nikdy jako mám problém s tím taktem. My Verdeho milujeme jako to. Jo, to je, ty vole, to jako, nevyzní, jako. To je jako Ježišmarja, ale říkám, připadá mi, že je zbytečný, že to takhle hardí. Teď jako jestli určitě jemu připadá zbytečný, že mi to takhle jako prostě... Lamíme? Parkujeme prostě. Respektive, já z jeho pohledu to musím těžce na parku, že jo? To mý sef, že jo? To nevím, no. Možná moc půjde. Asi jo. Bo kolik máte vy? Víte, kolik máte nahraných na svých oblíbených hrách? Třeba? Jasně, hashtag Team Verde, přesně tak. Ovo Verde, ovo, Sefsan kawaii. Kawaii zemí. Jo, ale zase jako... On to je možná způsobený tím, že prostě single player hry tě opravdu... Multiplayerové hry tě prostě nutí
Já jsem to říkal třeba jakoby, já jsem to říkal Xovi. Jo, Verde umí hrát Warhammer. Autobot. Jeho rady, který on mi dává, no, mě vůbec nepomůžou, vůbec jako. Mě, to, co on jakoby dělá, není pro mě validní, protože on bojuje proti hře. Jo, on všechno, co dělá, bojuje proti hře. On chce porazit tu hru. On chce porazit prostě ty desítky, stovky lidí, co na tom pracovalo. Že hledá bugy, glitche a využívá to. To je samozřejmě správně. Ale já jsem to taky říkal. A prostě nějaký ty fázi si to chci, řeknu takhle blbě, jako užít. Nevím, když prostě mám linii střelců, tak prostě je využívám jako linii střelců a... Nevím, jak to bych měl jako nějak dát. Tak v čemže máš 1500 hodin? V čem? No, nevím. Daře? Jako v Terrarii? Čukurálo. No ono se to dá, jako když se vezme, že jeden vlastně herní session můžeš mít až jako 30 hodin. Tak jeden svět, když to řeknu lupě, tak ano, ono se to dá. Jako já tě miluju, ty vole. Tyka píše, náha, mám rád tragédii, takže tým Verde a tým... A dost. Jako jo, jako Gregu je to tak prostě, dospělost, který začneš přemýšlet o svém bytě a o svém okolí. Já prostě, když jsem si koupil sekačku a studnovku, tak jsem si začal přemýšlet nad tím, jaký chci, jako byl jsem si pěknou akumulátorovou a vlastně výsledku, to je asi dospělost, když přemýšlíš nad tím, že koupíš sekačku na trávu. Co je víc dospělost? Když přemýšlíš, jak si vymaluješ byt, nebo já nevím, nebo... Ne, víc je dospělost, když tě potěší uklizený dres. A nová houbička. Dospělost je to, že když zapneš myčku, tak se cítí. Úžasně. Je. Tak ten život je v pořádku. Dospělost. Jo, Terra, jako MMO Terra. 1500 na MMO Terře, ty krása. A zase na MMOčku jako? Zase já jsem měl třeba, já si věřím, že jsem měl třeba minimálně tak 5000 na WoWku, jo, možná. Dohledal. Vektorce. Tak hrál jsem WoWku od začátku, že jo. Byl jsi tam, jo, Gandalfe. Tam, ty jo. Jsem si musel nechat poslat z Německa. Trenčka nikde nebyla. Doslova jsem si musel nechat, kupony jsem si musel nechat posílat, ty jo. Že Dex, yes, umytý nádobí, přesně tak, čistá kuchyň. Já, když jsme byli na té chatě, tak jeli dělá, to může jen potvrdit. Já jsem nakreslil čáru na zem a nesměl nikdo do kuchyně prostě. Je to fix na fruch chtěl, já jsem to nepustil. Jsem chtěl být s tebou. Nechtěl, že jsem měl s tebou jenom bordel. Ne. Tak to není, ty to víš. Ale jste pěkný zmrdivý dva. No, já vás dva mluvím, ale to si jenom. Je to tak, Gregu. Myslím si, že vrchol dospělosti je, že prostě přemýšlíš, jaký potřebuješ kotel. Wow. To určitě, to je 100 pro prostě. Wow. Ale jako... Já, ta Guild Wars 2, tam bude taky hodně, ty. Jsi hrál Guild Wars 2? Já měl elfku temnou. Která měla nejlepší armor, takže byla skoro naked. Proč mě to nepřekvapuje, ty vole, doktore? Tak já jsem měl elfku, že jo, já jsem hrál elfky, healery, že jo, i v tom, že jo, v elfku. Od elfu. Proč mě to nepřekvapuje? Popravdě by se dalo říct, že... No, ty si nevíš. Popravdě by se dalo říct, že v lolku jsem taky možná hned 1000 hodin. Ty jsi byl dobrý hráč ve svém času, bývá, vole, vej. To byl support. Ty potřeba nějaký RDCčko. Teda RDCčko. No. Personní deformace. Personní deformace. Oce? Nějakou formaci.
Ano, chlapně, ADCčko, samozřejmě, jako samozřejmě ADC, samozřejmě, ale tak hej. Cista měla CK3, jo, Dex. Jak se tady fixy celou dobu bavím s Dex, jo, což je krásný, a ty vůbec máš štění, jako. No, zjišťuješ informace o ní pro mě, já vím. Ani hovno. Samozřejmě můžeme použít klasickou hlášku ahoj si sama. Ahoj si. Je leďáku 1200 War Thunder a 1000 Arma, věřím tomu, u tebe určitě. Ale Guild Wars 2 určitě nebudem hrát. To by bylo asi špatný. Ještě ne, protože Argexy na tom i ani Vovko a to je... Za prvý bychom to museli fakt dělat jakoby tím živit. Tím... Uh-huh. Protože to už by nějak bylo ospravedlnitelný, že tam necháš ty hodiny. A on zkusil zhora. Jo. Fascinující. To vybouch do dveří. Nazdar. Ahoj Geeku. To je ještě zpátky. Ale jako já nic nevykecávám. Hele, League of Legends bych zkusil někým jako dát, ale potřebuju nějaký ADC. Lulko bych si zkusil, já jsem Lulko hrál, když přišel do hry... Jak se jmenuje ten laserový blade? Já nevím. Utíkám. Nebo se nebavím, mám se s chatem. Verde, vidíte, Verde hraje všechno, co je kompatibilní. Pojďme s Verdem. No já s Verdem a s jeho Segrem. Jako odešel, jo. To prostě si říkal, jste na tom domů, jako jo. Jako těžce, no. Krásno. Krávo. Ty brouci už nejsou jako dřív, doktore. Brouci už nejsou jako dřív. Škoda, že prostě nemůžu v tuhle mlátinu zmrty. Ale jako Sojko, já myslím, že MMOčka nebyl nikdy to content na streamování a to už takhle. To je prostě... Není to Vovko, protože prostě neumím si představit, že některé věci to Vovko jako udělá tak nyní, jak prostě chceš. Protože prostě ty prefixy, to bylo hustý, jako to jsem nečekal teda jako. Jo, protože celkově si myslím, že ty MMOčka jsou víc jako osobní užití. Hodně podobný jako VRko, si myslím. Jo, Verde má hezkou segru. Ano. Verde má hezkou. Hodnou a chytrou, znáte to? Ano. Jaký on je hnusný a debil, tak ona prostě dostala to. Ty vole, doktore. Ona dostala do vínku to všechno nejlepší, že jo? Ty vole, doktore. No. Negativní komplimenty, už jsi v tom zase, ty vole. Já jsem jen velký negativní kompliment. To je pravda. Já sedím blbě. Ty vole, JTR HDCčko. To bychom se mohli o tom pak povídat. Ale já jako mám tam Nami a Soraku, jako nečekají nic. Ty, potřebuješ mu? Já mám na pustu. Bych si zkusil Nami. Ale když budeš dát Ezreala, tak bychom něco mohli dát. Ty jsi udělal drobné rozšíření Kálovce. Můžeš potom z toho Kálovce udělat Prusko zase. To bylo dobrý. Make Prusko great again. Make Prusko great again, přesně tak. Spíš zajímá, co jsem přišel tady. Prosím tě, Skaré, support z Battle.netu je stejně...
dlouhá, jako support z každý jiný věci. Nečekej vůbec jako moc, moc toho, že něco bude. Zažít třeba co, jestli to je něco ohledně accountu, tak to možná řeší rychlejš, ale jinak, jinak pokud si nemailím, tak vůbec se s tím jako neto. No. Support, no. Je to support, no. Support a je to Blizzard. A jestli teda chceš support, jako aby něco udělali, tak bohužel tam musíš zavolat a naučit se napůl indicky. Ne, radši ne. Jo, takhle když jsem hrál s Tory, tak tam prostě opravdu jako to bylo, tam to bylo nutné volat prostě, no. I would like to see. Je tak. I would like to drink some water. Tak to ještě tak promyslíme. Azrael. Jo, Dex, já jsem za Soraku vlastně hrával dřív. Já jsem teda v té době, kdy nebylo zase tolik, jo, tak ten bot byl postavený na čem? Na Sorace, byl na tý, na Leoně. A vlastně trash, vlastně já jsem přišel, trash. Pokud se nemýlím, tak já jsem přestával hrát, když tam přišla Jinx. Jinx byla v té době ladder a když skončil ladder, tak já jsem vlastně přestal, já jsem se přestěhoval do Prahy a našel jsem si holku. Takže si přestal hrát. Přestal jsem hrát Vovko, no. Lolko. Nemluvě o tom, že jsem se snažil jeden čas, no musíš zpátky. Jsem si řekl, že bude super. Zpátky tam ne, musíš zpátky. Jsem dolů. No ale potřebuješ ten, ne? Nepotřebuju. Dobře, máš 16 totiž. Tak nenávidím. Já jsem teda, jungle jsem taky jel, ale říkám, pak jsem teda hodně hrál trashe a ten trash mi teda jako hodně bral v té době. Ha. Ale můj top prostě, co jsem byl a co jsem udělal, nejvíc jsem nahraný prostě s nami, prostě nám? Kapr s kaprem, kapr bublina. Kaprfield. Je? Kaprfield. Ne, kapra bublina. Povončený. Jsem byl schopen dělat nesmysl. Ahoj. A právě, že to je s Ezreelem, tak to bylo jako dobrý. Dobrý kombo s Ezreelem a ještě s ním. Vím, až se zjít. Marketka Lolko nehraje, ale já jen cítím, že moje marketka je hodně jako tryhard děvče. Že se obávám, že kdyby do toho vložila, tak by nám ne. Nechme tohle z tu saň spát. To je pravda, no. Není třeba, protože... To je pravda. Protože to ne. To si radši budu tady lamit sám, jako. Ano. A budeme aspoň nemít poražené naše ego. To si tak. Nedělám si iluze, je tam... Bych byl smutenka. To by, ano, to by jsme měli smutěnku, protože marketka je velmi dobrá. Dokončí to by to. Vyhrá. Soustředit. Gregova žena je dobře, vždycky mě tahá. Věřím tomu. Já věřím, že Gregova žena musí být dobrá, protože je s Gregem. Da. Doslova, ano, přesně. Au. Ty vole, zmrdé vole, tady člověk se nemůže líp lutit ani. Takhle hnusí jste u toho kombajnu. Je to loot simulátor, nebo je to prostě... Střílečka, já vím. Ty... Nevíme, či to je, nebo... Dáme už to. Hele, co mám to říct, jako marketka hraje Angry Birds, tak má všechny hvězdičky. Má všechny hvězdičky, že má všechny hvězdičky. A ve VR má taky všechny hvězdičky. A když teď hrála adventury, tak si dělala všechny achievementy adventury. Všechny. A teď hraje Oriho. To musím lhát, jak hraje Oriho. Teď musím lhát, protože se, tam se jede na těžký procenta. Máš granát v ruce. Já se ho potřebuji najít, že jo?
nazdar. Nicméně možná uděláme nějaký streamy, kde bude hrát tady tiché děvče. U tiché streamy. Bylo dobrý, ne? Tady u tiché streamy. Tam adventury a budou tam třeba Ori. Třeba Oriho. Bylo by hezký, ne? Ty tak... vole, jak se tady popřel. Tak. Marketka Gaming Cast. To ne, armátnost. Ten kombajn je ten bitov typ. Přičtení pohárek, jak říkám moši, přičtení pohárek bohužel by byl hezký, kdyby tam nebyly ty debilní copyrighty. Je prostě problém. Bychom museli najít pohádky, které mají mrtvý autory, no. A to jsou většinou jako pohádky, co se špatně čtou. Je to tak. Protože ty pohádky jsou fakt děsivý. Jo. Co? Já to nejsem. Vole. Zůstaň! Ale no tak, hoši. Jako ty Grimmovský originály... Ty jsou mělka. Ano, Hokaj, přesně takhle, ano, přesně takhle to je. Jako fakt. Přesně takhle to je. Prostě to. Já to bych mohl. Kolik je, když jsme u toho? No vidíme, něco vyřešíme, ale jako prostě ten problém je ten copyright, no. To by se musel, no, tam hejzle. Takhle hoši, my máme jako... Ale plánů máme strašně. Tak. Ale není čas, protože jsme zabití každý den minimálně 10 hodin pryč. No. To ten prostě, ten je náročný. Když to je ono hoši. Jako my to děláme strašně rádi, nás to fakt tohle se to baví a myslím si, že jste to asi poznali, že to neděláme ani kvůli penězům, ani kvůli sledujícím, ale protože nás to prostě baví. Ale věc druhá je to, že máme práce, což znamená, že jak říkal doktor, minimálně 10 hodin z dne je prostě pryč, když započítáte i cestu, všechno, opět, že jo. A věc druhá, pak přijdete domů a chcete taky trošku ten me time, prostě jak udělat to. Teď vím si, že jakoby, já mám třeba výhodu v tom, že já jsem sám. Výhoda na výhodě. Ale doktor má taky vztah, takže musí taky trávit čas s Markétkou, že jo. Věc druhá. Pak já samozřejmě... Čas rád. Samozřejmě, to já neříkám, že vůbec ne, ale mě jde o to, že prostě a máte tam další věci, který k tomu přidávají. Ale a furt jako ty plány s váma máváme a furt je chceme jako plnit. Ale jen prostě na to není čas. Když to řeknu blbě, kdybychom tohle měli jako primární věc, tak úplně jinak fungujeme prostě. Streamujeme tunu dalších her, nějakým způsobem můžeme řešit i jako víc jako, no pojď ka mě, no pojď synky mi, no poky mi, no po, no ko, no to je mi jak. A samozřejmě řešíme jako být třeba IRL věcí, nějaký bychom rozdělili třeba i nějaký videa jako jo, nějakou tvorbu jako takovou, ne, jenom streamy. Ale to je... Ale že není to tím, že by den měl málo hodin, je to tím, že... takhle, mě by třeba nevadilo jako streamovat nějakou jak si to bude hezký? Nějakou jakoby dobu jako víckrát, jo, nebo třeba to, ale problém je v tom, že já něco dělám, tak to dělám pořádně. To vlastně člověka docela jako zmáhá. Ne, že jsem perfekcionista, to nejsem, ale Seš. Ale zmáhají mě prostě někdy, mě prostě zmáhají. To je prostě normální. A teď přijdu domů, jsem prostě... Říct, nejsem plný energie, jako bych byl. To jestli si myslíte, že to tak není, je to tak, podívejte se na naše streamy o víkendu, naše streamy v týdnu. Jo, ten rozdíl tam je... patatelný. A je to prostě způsobený to energií, kterou prostě jakoby nemáš, když bych chtěl. A
Takže tak, proto prostě ano, všechno co říkáte, bude. A zase, je to maraton a není to sprint. A máme to v plánu, bude to. Ale... Tady budeme roky, ne? Gregu, to jsem vzal měru 10 hodin samory. Buďme fair, jako jo, já ještě k tomu dám další projektu válku, to je taky náročný. Potom to streamování, potom práce. A teď jsem byl bohužel vlastně dohromady skoro 1,5 měsíce nemocnej. Dávno jste měli mít ty dopisy, už dávno jsme hotový prostě. Tady prostě, to je limin kvůli tomu, že prostě práce mám toho pokud. Myslím, že na víkend, a není to kvůli tomu, že mě práce jako štvala, mě jako práce de facto baví, jako já tam vůbec problém nemám, ale ta únavá čas, ano, pokokot, přesně. Ale tak jak si to bych chtěl dát ten stream, to follow to. Já jsem si šáhnul, no. Já jsem si šáhl. Klapa si myšku, no. Aha. Já jsem si šáhl, hoši. Samozřejmě neberte to nějakým způsobem, jako že bychom se tady stěžovali. Vůbec ne, spíš jenom prostě chceme, abyste věděli, jak my to na tom jsme. My to vlastně jenom vysvětlujeme, jo, to fakt jako není. Není jako stěžování, nebo tak jenom prostě chceme. Když to řeknu blbě, když už nám ty peníze dáváte, nějakým způsobem sem chodíte pravidelně a bavíte se s náma a děláte s náma věci, tak nám prostě přijde normální vám říct, jak na tom jsme, co nás čeká a tak, jako to si myslím, že prostě jenom tak, přesně, je to prostě fair od nás, takže abyste prostě věděli, proč zrovna třeba některé streamy jsou kratší, některé streamy jsou naopak delší. Jo, na některých streamech tak třeba to poznáte, že když třeba máme všichni náročný den v práci, tak pak se víc jako koušeme mezi sebou, jo, ale to tak prostě je, jako. Jo, pak si třeba vezmeme v potaz, že to je min koup. Jo, pak si třeba vezmeme v potaz to, že jsem tady měl 6-hodinový streamy za sebou VR-kový. Chtěl bych zase udělat, pak mi to bavilo, bylo to fajn, ale to se prostě nejde. A zase ruku na srdce, budou Vánoce. Já dělám prostě v bizu, kde je prostě obchod. Vánoce, smrtelnost. Jo. X dělá v dopravě. Taky. A to je taky jako smrtelnost. No, co? A nám se hlavně v polovině prosince mění celý jízdní řád, takže. No, Verde teďkon zmaká a jak tady hardí hry, tak tady hardí práci. Nedělám si iluze. Jo no. Je to tak prostě. A asi taky zvládne jako jenom nějaký omezený množství vaší pozornosti. Pro všichni ostatní. Ale fixit to není dobrý. To defusnout prostě neuděláš. Asi mě to nečeká nic jiného. On nečeká tě nic jiného, jako mě fascinuje, co to děláš. Jako. Fix má nějakou výbušnou náladu. Takže tak, hoši, takže tak. Takže není to, že bychom vás namilovali, my vás milujeme. A právě protože vás milujeme, tak chceme pro vás jen to nejlepší a to prostě trvá čas. Alex. To trvá čas prostě. Každopádně Argex píše, vidí to pole osobnosti na streamech. Doktor, Fallout 1, 2 taktik, Steph, Fallout 3, Verde, New Vegas, Fix, Fallout 4. Wow. Pak spolu 76, poslední cutnout. Hoši a dost jako ty vole, a dost. Hokaj píše, já na vás chodím velice rád, radši než na souseda. Vy u toho nebrečíte, a jaký tam byl, vás odraguje. No jo. Hokaj, to byl cíl?
byl cíl, ale my taky u to brčíme přece jenom. Brčíme. Ale nemůžeme tolik, jak bychom chtěli, protože nám to náš manažer nedovolí. Je to tak. Zdravíme našeho manažera. Ahoj. Je to tak, no. Greg, doufám, že fix nebude nikdy defuse na bombu. Já se všechno nevím. Což mimochodem je bere k tomu, že chci ve VR-ku streamovat I expect you will die. Expect to die? To je ten, jakoby, ta hra bondovská. A co tam tu super těžkou, jak jsi streamoval? Jak jsi, jak máš rozehranou? Tu z těch 60. těch, máš tam, že jo, ten time travel? Jo, Wanderer. Hele, mě ten Wanderer strašně vadil, jak byl, a třeba ho stutím, jak jsem tam dal ten jiný věci, jako zlepší se, uvidím. Musím to, ale vadí mi, že je v Unrealu a Unreal prostě není moc dobrý VR, jakoby, jako, uvidíme. Zkusím to, zkusím ji udělat, když tak padám na streamu, ale spíš bych jako, bych si tam zahrál nějaký... Kdybych si to mohl přehodit do druhé ruky, bylo by to prostě lepší, no. Zkusil to? Nejde to. Tu levou ruku prostě nemůžeš používat na zbraně, tak už to prostě je daný. Že v té ruce máš to a v té ruce máš to, že jo. Boj očers. Boj večer, hoši, přesně. Jo, jako prostě nepřehodíš si to. Jsem musel nejít defuzat to tu spodní, aby si pak defuzat. No a to je úplně jedno. Není to jedno, to jde z druhé strany, že jo. Ne, že bychom tady měli stejný problém, že? Nikdy tomu rozumím. To rozumím jako ta, ale já myslím, že to VR-ko prostě ten do budoucna to jako je na toho VR-ka mám úplně stejný pocit, jako jsem měl dřív ze starých her, když jsem hrával. Je tu novou hru. Za prvý, VR-ko je geniální v tom, že vím o pár AAA, vy jste byl Alex, to nedá tak asi. Tak všechny ty hry jsou dělaný indie studiama. Prakticky všechno. Takže nejsou zatížený žádným korporátním dogmem. Nejsou. Což znamená, že tam prostě nejsou dané věci, jako jsou třeba v nových Far Cry. Prostě není to tam. Ty týmy to tak nemají. Prostě nemají tam žádný potřeby. Nemají potřebu. Nemají tam prostě žádný jakoby nutný jakoby ty investory. To jakoby mají, ale že nemají tam prostě nějaký jakoby kvóty. Není tam nic prostě. Je to fakt jenom for game. Gamers for gamers. A to se mi na tom líbí. A proto třeba to funguje. To bylo dřív v těch prostě 90. 2000, kdy ty hry prostě vycházely od menší studií, než se to prostě rozežralo. To stejně jako byly dřív, filmy, že jo, prostě. Hollywood jako takový, to zlo Hollywoodu je taky až jakoby posledních pár dekád. Zatím to prostě tak nebylo, jo. Minimálně ty indie světy, ty indie filmy byly z mýho pohledu aspoň jsem. Jinak. A. Ano, Kingdom Come, to samý, jo, to je prostě, ano, tak, jak se to bavím, ano. Jo, prostě ten pocit toho je fakt darej, že to prostě dělají lidi, kteří to dělají, protože to chtějí dělat kvůli té hře, kvůli těm lidem. Samozřejmě ty prachy jsou fajn, že jo? Je to kvůli penězům taky, ale je to adekvátní, ten tvoříš, produkt, ten tvoříš, tak ano, tvoříš pro požitek, netvoříš pro peníze. Tak, ten produkt je adekvátní k tomu, co dostaneš, za co za to dáš. A to je prostě krásný, to se jakoby líbí. A což je prostě opravdu v těch, jakoby, v tom VR-ku teď. To je ten zlatý věk, prostě, kdy nikdo je neomezuje a oni opravdu vlastně dělají, co můžou. Viz třeba Radius, ta hra udělala takový pokrok, to je úplně neskutečný, jak ta hra udělala pokrok.
Což třeba teďkom paradoxně je i vidět na Cyberpunku. No, Cyberpunk prostě vstal z mrtvých. Jen díky tomu, že prostě najednou... Že prostě najednou se udělali nějaký animáče, lidi to začali žrát. A najednou ta disk asi bude i druhej. Jo, prostě najednou se tam napumpalo strašně moc peněz, lidi to začali brát. Je to jakoby druhý, je to znovu zrození. Nevím, jestli to nějaká hra měla, neměla. Farpoint. Co? Jo? Jo, jakože prostě vlastně. jsem až v šoku z toho, jaký je to wow. Ta hra je dobrá, mimochodem, buďme fair. Byla uspíšená? Ano. Je to problém vývojářů? No. Je to problém nadavatele? Total. Total, tam to prostě bylo posraný. Luzar! Dobrý. Gregu, já třeba čekám, až bude novej datadisk a pak si to chci dát i na streamu, prostě. To je fakt jako dobrá hra a prostě, no, nepočkalo se, jelo se navíc, bylo to prostě overhype samozřejmě. Jo, ale o tom mluvím, jo, prostě i tohle z ty jakoby menší studia, teď nechci, že jde ty jako menší studio, ale třeba oproti Ubisoftu, myslím, že je menší studio, nebo proti Blizzardím prostě jakoby obrovským megalomanským prostě 100, 200, 300 lidovým monstrům, který skočí. Ale já říkám prostě, mám rád to VR-ko, ty hry jsou úžasný, ten pocit je úžasný a líbí se mi, co dělal, co a samozřejmě Valve, líbí se mi Valve, jako Valve je to jo, ten Valve jako takovej prostě vždycky se dostal do nějaký fáze, kdy něco posunul. Je Steam Deck. Ten konzolový se prostě chcípal a přijde Steam Deck. A zase ten konzolový se zase jde nahoru prostě. To prostě. Byl VR-kový věc, přišel Index. A Index je teď stále jedna z nejlepších VR konzolí, nebo VR setů, nejlepší. Nedělám si iluze, bude VR konzole, prostě to bude. Vezmu Steam Deck, tady je to do VRka. Magic. This magic happened, prostě. Teď je jako otázka, jestli si koupíte VRko, který bude metový, kde prostě máte raz, dva, tři nic, anebo VRko, kde prostě máte hry prostě ze Steamu. Ze svý Steam library. A když většina her je schopný tu hru dát do 3Dčka, že ho hrajete ale ve 3Dčku. Kráso, kde to jsme jako, to je super. Nemluvím o tom, že to můžu propojit, mám VRko, mám Steam Deck, ale vidím to ve VRku. To jsou pro fucking future. To já si myslím, že do to takhle půjdou jako. Ale Gregu, já se myslím, že skoro jo. Ale možná ještě ne, to bude podle mě až ta čtvrtá generace. Ale teďkonc vlastně Meta teďkonc oznámila, že bude Quest 3 za rok to. A to samý vlastně teďkonc se šuská, že bude nový Index. Dvojka jako. A uvidíme, jaký budou vánače, jaký budou periférie, jo. Ale jsem si skoro 100% jistý, že tohle z té jakoby věci určitě zajistuju. Nechci pročko, ale zajímá, že budu rozhodovat mezi Questem 3. A tím Indexem. Protože mě zajímá, s tím přijde Valve. To je jasný. No, s čím přijde Meta, to je jasný. Nebude to prostě s těma, no. Nebude to s hráčema. Už teď konc to pročko stojí hráče stejně jako stojí Quest 2. Kdo ví, jakým způsobem to bude. Ale ano, jsem určitě jsem to je to, že to. Klap, klap.
Ale ta cesta si podle mě myslím, že je. Nevím, jestli zase Voblek. Voblek je problémová věc, jo. Protože zase to jako boty. Jo, už u těch bot je to náročnější. Protože třeba. Ale Steam Deck si myslím, že za prvý Steam Deck ve svý konkurenci je ultimátní. Protože jediná konkurence, která víceméně je PSPčko. To je jediná konkurence, co může být. Protože Nintendo není konkurence v tomhle tomu. To se nedá srovnávat, jako nemůžeš hrát na Nintendo prostě Cyberpunk, ty vole, nejde. Ano, přesně tak, PSPčko to není, ale PSPčko ve svý době si prostě mohl nějakým způsobem to... Víč. Víč neučil starý mámy hrát vole hry vole u televize. To je jediný, co dokázal, vole. Když si koupili tenisovou raketu a mysleli, že budou vole hrát Wimbledon, vedon, ty jo. Jako když všichni si koupili Quest 2, mysleli si, že budou hrát ten, vole. Beat Saberami z Hubly, vole. Vidíte, koukněte se na něj, já jsem jeden z nich, vole. A i nás stovky, i nás tisíce. Zda? Mám střel, že jo? Hele Gregu, já takhle, jelikož už ten treadmill teď on stojí do 30 tisíc. Ten stál zjistit, tak ty stojí 30 třeba. Tak jsem skoro 100% jistý, že nějakým způsobem se dostaneme do doby, kdy by stál třeba 15. To už je reálný, si prostě koupit za 15 tisíc nějaký treadmill, kam se zavisíš. Ten oblek to takovej není moc potřeba, si myslím, protože můžeš mít kurně, plava, rukavice, jenom tomu. A na nohy prostě máš senzory. Na opasek. To už fungovalo a... Okay. To už fungovalo a myslím si, že tohle to bude fungovat dál. Máš náboje, víš to? Ne, mně se jako úplně nelíbí, co slyším. No, říkám, ale máš náboje. Proto... To máte, tentokrát hoši máte pravdu. Ale, to se nedělá. No ale ty už jsou ty obleky, ty obleky už jsou. Jo, prostě ten oblek, který má v sobě prostě ty vibrace a je to tak jako já. Já jsem... Ano, jako to je právě ono, já už jsem jako, ty technologie jsou, jako do 100 000 máš to hotový. Ale samozřejmě to půjde dolů s našimi věcmi. Já spíš to třeba si myslím, že VR-ko bude fajn, tak je až prostě budeš mít VR-ko, koupíš si křeslo, který bude mít nějaký ultimátní jakoby, nastavení pro simulace pilotáže. To je ta wow věc prostě, že budeš moct simulovat prostě pilotáž. Ahoj DCS-ko. Ahoj DCS-ko, přesně tak prostě. Už teď prostě američtí vojáci některý situace řeší prostě ve VR-ku. Na hlavě VR-ko a držíš situace. Odpalovat javeliny už se taky učí VR-kem. To jsou prostě věci, které jsou. Jo, to, že Microsoft udělal tu sračku a chtěl to dát do bojových podmínek, co od nich chtěla armáda, skončilo to, tak to skončilo. Hele, Microsoft, no. To moc jako, co můžu říct, no. Ale to neznamená, že to není cesta. Je to prostě... Takhle, jakmile se v něčem začne zajímat armáda, tak víte, že to cesta je. To prostě je. Ale Giku, ten oblek stojí v půzovkách třeba do 20 tisíc. Ten, co má těch 76 senzorických vibrací. A ten rádius už je na to nastavený.
To myslím, že dvě verze, jedna levnější, druhá dražší, jedna má 16, druhá má 76, no tak nějak. A pak ten treadmill, a ten stál 100 Kč, a teďkon ta nová generace treadmillu, která měla teďkon listopadu, má výjít, bo už vyšla, v říjnu, tak stojí, nevím, $1,300. To je. Ano, Kalaku, je to tak, jako armáda je taková ta věc, jako. Je má tomovka. Gregu, tomový zbraně nepatří bláznům. Ale zase v Rusku, kdo ví? Vypadáme, doktor, víš 5 z S? Nebyla bych končit. Dostanem to dál, zabije, dostanem to dál, bude to dobrý. Točíš potom do toho. Prostě mě díků rukavice, jak se to vezme? Jo, třeba já si nemyslím, že rukavice vůbec budou cesta mety. Meta má senzorovou síť a většinu už tady věcí třeba v nastavení, tak v okulu už děláš rukama. Rukama takhle jak vůbec si nemyslím, že to bude ta cesta tý mety, protože mají strašně drahý ovarče. A ze standardu to budeš mít na rukách. Otázka bude, kam to dostane Valve, protože třeba Index má nejlepší ovladač stále prostě, to je vlastně nejlepší. 3 roky stará technologie, nebo 3 roky starý prostě vývoj, je to furt top celého tohle z toho žánru. Ale zlikvidoval jsem je. Ano, je to, přesně tak. Hele, Mixed Reality už je v okulu. Já už jsem dostal, mám v okulu Mixed Reality. A třeba to Pročko, ten Meta Pro, nebo Oculus Pro, jak se to jmenuje, tak to už jako takový prostě už tu hybridizaci má absolutní způsobem prostě. Já už teď taky jakoby celkově můžu mít pracovní desku, já tady mám stůl, všechno vidím, ale k tomu mám už i VR jako projekci, normálně v tom okulu. Takže jenom aby nějaká aplikace se do toho napasovala, tak Jako index ovladače, prostě většina her je dělaná na indexy ovladače, protože jsou nejlepší. Děkuju. Argexy. To řešíme. Kdybych měl atomovku, mohl bych držet se jako rukojmí, řekl bych si o $1,000,000 a koupil bych jeden kanister. $1,000,000,000. Ale uvidíme, jo. Zase takhle, berte potaz to, že musíte přemýšlet jako developer, aby se vám to vrátilo. Takže co je ten, vlastně ten joke, máš 31 polymerů. Ten joke je postavený na tom, že vy, jako vývojář, nebo jako výrobce, potřebuješ něco, co hodně lidí bude moct využívat. To u těch bot třeba jde, protože boty máš maximálně 10 velikostí vyrábět. U těch hadrů, kde už jdeš do longu, do shortu, kde jdeš prostě do bot M, L, XL, XXL, u Amiku 2X, 3XL není problém. A to už je těžký na výrobu, jo? A hlavně materiál, jak se to bude prát, jakým stylem to prostě budeš udržovat. A tam je tolik jak, že je prostě jednodušší udělat tu vestu vibrační, který teď se už prodávají, mít ten treadmill, který celkově už jako dělá to, tu chůzi a všechny ty možné blbosti, včetně lítání a plavání, a VR headset. Ano, ten postroj, no, to jsem myslel, jakoby, jo. Celkově Ale celkově na internetu jsou i návody, že můžeš si udělat vlastní rukavice a stojí právě do těch $50, jo, takže jde to udělat. Viděl jsem na těch videích z těch výstav, týpek měl teda kompresor na zádech, protože to bylo technologie první generace, ale měl hadičky v rukavici, tam byly malinký balónky. A on když třeba něco vzal v tom VRku, tak se ty balónky napnuly a tu ruku mu zafixovaly, jakoby. Takže třeba když vzal jabko, tak to fakt jako
měl pocit, že tam má jabko. Ta technologie tam prostě to dofoukla, jakoby, že prostě nebyla možnost to zmáčknout jinak. Což je zajímavá věc. Bohužel. No ale ta už kolik máš výplatu, prostě tě ten treadmill. Se jmenuje... Jo? Catwalk C2? Demo? 13 stovek stojí? Dost, jo. Jo, třeba tohle stojí, jo. To je těch $13. A ten stojí $13. To je prostě jako už... To už není tolik. Řeknu takhle. Ta haptická vesta, jo, BP Haptic, ona. A oni mají rukavice samozřejmě, jo, ty haptické rukavice. Tak pardon, tak má jenom 40 těch jejich senzorů v sobě. Jo, a to je prostě podle mě to je ta budoucnost, která jakoby nějakým způsobem v tom jakoby jde, že jo. Dobré, přesně tak, to je moje první myšlenka bylo. Stálo to 120, pak to stálo 90. Jenom 32 v uvozovkách. A to jsou jenom první generace, takže až se to dá, tak to bude po 20, jo. No a to se je ta vesta. Jo, tak i 40. Já myslím, že bych stejně, já osobně, kdybych už do něčeho šel, tak budou ty 40, kde prostě těch jakoby haptických verzí a samozřejmě mají tu rukavici. Hrský věc. Takže si myslím, že tohle to jako je ta cesta. Jo, a ty rukavice vlastně už dávají ven jako pro vývojáře, takže si myslím, že ty rukavice prostě budou v blízké době. Jo, ten taxuit, ten VR-kovej taxuit, on stojí, je teda ta 16, tuším, že stojí třeba 15 000. Viděl jsem jí do 20 ta před rokem, takže hádám, že těch 15 bude. Jo, u té X40 nevím, no to se možná už ani nevyrábí. Jo, předtím byla ještě jedna. Jo, DK3. Jo, takže prostě to jsou jakoby verze, které nějakým způsobem fungují a drží to 18 hodin, že? Což je hustý. To jako ta technologie je hustá, nebudu lahat líp. Kdyby toho chtěl nějakým způsobem. Každopádně hoši, tak. Máme vyupgradeno. Jsme ready. 21.39. Tady to uložíme. Hele Gregu, my už budeme končit. Takže, když si to... To uložíme, tak. Okay. Ještě se budeme stejně bavit, jak to budeme dělat s tím naším streamem, co jsme... Tak. Ale dobrou. Nech to. Jestli se... Ještě mě dobře slyší. Jen co dělám do župu. Nenechám tě to. Tak se přestane být píča. To mohlo být nastavený dvěma klikama. Dobře, no ale ty si ale ty mi to prostě nedáš. Sedíš jinde, tak to ne. Ale tak. Mějte se krásně. Mějte se krásně, já teď když mluvím, já se tady bavím se svými lidmi. Vidíš to? Teď jsme si říct krásně, já jsem skvělý, jsem úžasný. A to, že jsi unavený, mě nezajímá. Dopíš si svůj birel, ještě mi tady nechce s ním pofelit.
Jsi tady hrál nějaký svý hry. Jsi se urazil. Bude brečet. Bude brečet ve sprše. Tak. Díku. Pak si ještě to popovídáme. Ještě Fix vám potom odepíše, jak to budeme řešit. To, co tam si píšeme. A pivní limča, no jo. A je unavený, přesně tak. Takže tak, nicméně smrdlá fretka pro Grega a pro Pandu. Bude. Pro někoho, ne? Ne, potom Verde? Ne. Teď dostal mělka mě. Aňuch. Tak. Máš tam dex, můžeš si něco zeptat. Mějte se dneska krásně. Já jsem se to moc užil. A jsem rád, že jste se přišli podívat po to Niny v Half-Life určitě jako, jak jsem se dostal do na to operátora. Co ti myslíš? Jo, tak určitě v tom budu pokračovat, po to Niny, zítra se přijďte podívat na Verdeho, sobotu si zahrajeme my. A bude to celkově prostě není a zase se dostaneme do toho každodenního. Mějte se krásně, hoši, za mě. Máme Patreon, máme Discord, máme Facebook, máme YouTube. Jsme skvělí. Všechno je dole a... My teď pustíme patrony. Patrony pro naše patrony. Já se mu budu omluvit, hladím mu lavičku, to je pak mým brečet. Tak. Já to s tou vši, nemám. Tak. Pis jako pis? Ne, pis jako pis. Popík, hoši. A díky moc, jste skvělí.